Dobrý den. Děkuju, začínáme o pár minut později, za což se vám moc omlouvám. Já jsem moc ráda, že jste dnes přišli k nám na Jihočeskou univerzitu. Vidím mladé tváře, tak věřím, že to jsou nejen studenti našich fakult, naší Jihočeské univerzity, ale že si k nám našli cestu i studenti Českobudějovických středních škol. Je mou velkou ctí, že dnes na půdě České univerzity můžeme přivítat vzácného hosta, kterým je Alexandr Mitrofanov. Dobrý den. Dobrý den. Já věřím, že pane redaktore, nic se neděje. Vidíme, že práce novináře je náročná a trvá 24 hodin denně. Já věřím, že pane redaktore, není nutné představovat, že všichni víte, za kým jste přišli, že vás přitáhlo nejenom to téma, ale především osobnost pane redaktora, ale tak možná pro formu připomenu, že je to komentátor, redaktor, politický redaktor, jehož profesním záběrem je především politické komentování jak české, tak zahraniční politiky. Je to redaktor, který už více než 20 let píše pro jeden deník, a což je docela neobvyklé, protože myslím si, že novináři mají docela fluktuaci v denících. Je to deník Právo, což je úctyhodné. Dále je asi úctyhodné, nebo dokládá jeho práci, jeho kvalitní práci, i to, že je nositelem dvou významných novinářských ocenění. Je to cena Ferdinanda Peroutky a dále je to cena Karla Havlíčka Borovského. Já už dále nebudu řečnit, vidím, že pan redaktor má v ruce mikrofon, ale já vás trošku předběhnu. Já bych chtěla předat slovo rektorovi České univerzity, panu profesoru Libora Grubhoffrovi, který nás udělá to oficiální přivítání. Děkuji za vaše moc. To určitě už není třeba, protože to přivítání bylo moc pěkné. Já se nicméně k němu připojuji a mám radost, že na pana Alexandra Mitrofanova se skutečně chodí. Já jsem ho trošičku připravoval na to, že se může stát, že tu nebude úplně nacpáno a že budeme si tu povídat třeba docela komorně. Ale udělali jste mě, a což mě, ale panu Alexandrovi takovou radost velikou, že vám za to moc děkujeme a moc si toho považujeme. Já bych chtěl také poděkovat autorovi myšlenky sejít a pozvat pana Mitrofanova sem do Budějovic, a tím je náš kolega pan inženýr Marek z Centra informačních technologií, který je nepochybně taky asi fanda pana Mitrofanova. A děkuji vám, pane inženýre, moc. A chtěl bych nám všem popřát krásné chvíle právě tady strávené s panem Mitrofanovem. My jsme ho tu měli v listopadu, plus minus 17. listopadu, před dvěma lety, 2014, kdy jsme si připomínali 25 let od sametové revoluce, zajímavou debatní konferencí nazvanou Cesty ke svobodě tehdy. A také se nám podařilo tehdy zaplnit sál, tento divadelní sál Bobíku. A tak doufám, že i dneska bude taková skvělá atmosféra, jako tady pan redaktor Mitrofanov zažil před dvěma lety. Takže děkuji ještě jednou moc, že jste mezi nás přijel. Děkuji. Děkuji pěkně paní Dvořákové, panu rektorovi. Mně už bývá odejít do důchodu a užívat si, protože po tom, co jsem tady doslechal o své osobě, tak to můžu jedině zkazit. Což dneska začnu dělat za chvilku. Dovolíte, abych si sedl? Jo, děkuji pěkně. Protože to bude asi přece jenom trošku delší než 10 minut. Úvodní poznámky, prosím, k tomu, co dneska tady uslyšíte. Tak zaprvé chci udělat úvod. Téma předpokládám, že aspoň někdo z vás ví. Pokud ne, tak já to řeknu. Tady bylo napsáno v pozvánce ruská propaganda a je vliv v České republice. Tady bych si dovolil udělat jednu malou, ani ne opravu, spíše korekci. Je to samozřejmě ruská propaganda, nicméně osobně se snažím používat termín kremelská. A vysvětlím proč.
Zaprvé to není propaganda, kterou dělají všichni rusované zemi nebo v Ruské federaci. Samozřejmě situace je taková, že drtivá většina těch lidí, kteří obývají Ruskou federaci, je buď této propagandě poplatná, nebo někteří dokonce ji aktivně provozují, a někteří jsou obětmi této propagandy, ale také tam jsou lidé, kteří se tomu velice aktivně brání. Navíc přece jenom mě se nelíbí ten termín ruská v tomto případě, protože ruská je také vynikající hudba nebo literatura. Nebo ruština je taky velice dobrá řeč, bohatá a velice příjemná, jako ostatně všechny slovanské jazyky. Takže jestli dovolíte, budu mluvit o kremelské propagandě, myslím, že na věci to vůbec nic nezmění. To je první poznámka, pak ještě poznámka technická. Já tady budu občas dělat takové trhané pohyby a přemístěvat prstem docela neumělé obrázky na tom svém pomocníku na tabletu, protože tam mám poznámky a přece jenom některé věci bych chtěl i dokonce ocitovat, takže bez toho se neobejdu, omlouvám se, to bude asi takové divné, no ale nedá se nic dělat. A ještě druhá omluva patří těmto brýlím, protože kdybych se je sundal, tak na ten tablet neuvidím. Respektive uvidím, ale na písmenka už ne, a tak by to bylo úplně zbytečné. Takže komu to vadí, tak se velice omlouvám, ale už jsem se nějak zvyk. A prý vypadám jako babiš, to jako nerád, ale nedá se nic dělat. No a postupně začneme. Takže bude úvod a pak opravdu doufám, věřím, nevynucuji. Možná budou nějaké otázky, respektive budete mít zájem o odbočení od těch tezí, které tady chci uvést. A vlastně začal bych asi tím, že nejsem akademik, ač jsme tady na akademické půdě a v tomto případě to je velmi dobré pro mě, nevím, jestli pro vás, protože akademik je člověk, který je velice seriózní. Až na některé, no dobře, no. Ale takže je to seriózně solidní člověk, který mluví strašně vážně a pojímá své výroky jako něco, co se dá tesat do kamene, respektive používat ve vědeckých pracích. Publicista, což jsem já, má jednu velikou výhodu. Publicista nemusí být vždycky seriózní a už vůbec nevážný, protože je to samozřejmě občas nutné, nicméně já preferuju trošku jinou polohu. No a už jsme u ruské literatury. Ilja Ehrenburg je jedna z významných postav ruské společnosti, nebo sovětské, ruské, sovětské, 20. století, spisovatel a publicista, vydal v roce 1922 knihu, která má strašně dlouhý název a zkráceně se jí říká neobyčejná dobrodružství Julia Hornita. Hornita. Julio Hornito, to je takový hrdina té knihy. A Julio Hornito je profesí provokatér. A já si myslím, že publicista má provokovat. Nikoli jenom vykládat něco suše, krásně, nudně, vědecky, ale také trochu provokovat. A k té provokaci může použít vlastních pozorování, vlastních názorů, vlastních myšlenkových konstrukcí a vlastních závěrů, které můžou vyprovokovat lidi tak, že pak mu třeba hrozí zabitím, což je perfektní věc, protože to znamená, že to zabralo. A propos Julio Hornito také nesnášel vážnost. A je tam x bodů, x činností, kterým tu vážnost přece jenom ponechával. A já si zapamatoval dvě, to je kouření fajfky a za druhé zkoumání různých způsobů plivání, jako jak se plive. Takže plivat nebudu, ale pokusím se, vidíte, už no, je to dobré. A nevím, mohl bych to pojmout tak, že tady budu různě citovat různé věci, které se týkají té kremelské propagandy, ale neudělám to. Z prostého důvodu, čas není
natahovací, času není moc, navíc bych vás hrozně unavil. A já vycházím z toho, že pokud budete chtít kdokoliv z vás se seznámit s ukázkami faktickými té kremelské propagandy v České republice, v českém jazyce, máte možnost. Kdykoliv těch takzvaných alternativních webů je docela dost a myslím si, že by byla ztráta času tady převypravovat to, co je na nich napsáno. Tam jsou napsané věci, které tam mají být podle poslání těchto webů. Navíc já si myslím, že ta kremelská propaganda v naší zemi zasahuje i občany, kteří žádné alternativní weby v českém jazyce nevyhledávají a v podstatě možná ani neví, že existují, ale vědí všichni, že existuje v naší zemi prezident republiky. A nebo bývalý prezident republiky, což jsou dva lidé, kteří v tomto oboru jsou dost aktivní, když neříkám, že to dělají schválně, že to mají jako úkol, ale patří tam. Protože jejich činnost zapadá do celkového obrazu a do tématu, o kterém dnes tady budeme hovořit. Já bych se chtěl pokusit vysvětlit, jak vlastně tento jev, o němž dneska hovoříme, vznikl, proč zrovna nyní je doba, kdy je tak aktivní a proč pro Boha zasahuje do České republiky, když je to v Kremlu. A na koho cílí u nás, čeho využívá v národním prostředí, nejenom v našem, protože to není záležitost pouze jednoho terče České republiky, je to záležitost celoevropská. No a postupně se dostaneme možná i k tomu, jak konkrétně to u nás potom vypadá v těch jednotlivých případech. Nicméně raději bych přece jenom šel k tomu jádru věci. A ještě jedno upozornění hned na začátku. Univerzální rady, doporučení, jak se během krátkého času, pokud možno měsíce nebo týdne, této zátěže, která tady na nás je kladena zvenčí, zbavit pomocí kouzelných metod, přípravku, Herbalifeu, čehokoliv, dávat nebudu, nečekejte, nebude to. Takže pak se s tím bude muset vyrovnat každý sám. A ještě poslední věc. Na začátek, to, co řeknu, vlastně už jsem to předeslal, je jen a pouze můj názor. Moje pozorování, moje závěry, moje konstrukce, třeba moje blbost, co já vím. Ale jenom moje. Není to ani názor redakce, v níž jsem zaměstnán, to v žádném případě, ani nějaké organizace, natož politické strany pro Boha, nebo čehokoliv jiného. Je to můj osobní názor člověka, který se zabývá poměrně detailně a intenzivně touto problematikou. No a když se jí zabývá, tak se mu v hlavě rojí všelijaké myšlenky a když se tam objeví myšlenky, tak moje tendenci, aby se poskládali do nějakých závěrů. A s nimi vás dneska seznámím. Ale začnu odjinud. V ruském městě Doněcku, což není ten Doněck, o kterém se píše v souvislosti se separatistickými regiony na Ukrajině, je to město téhož jména a vlastně není ani tak toho většího Doněcku vzdálené, ale je na ruské straně. Hranice probíhá už nějaký čas soud s paní Nadějou Savčenkovou. A teď nevím, nakolik znáte to jméno. Je to ukrajinská letkyně, která bojovala v té válce, kterou vede Rusko proti Ukrajině. A za velmi zvláštních okolností byla zajata a převezena z ukrajinské strany přes hranici do Ruska. Teď je tam exemplárně soudí. To je taková obdoba procesu s Miladou Horákovou. Takže soudí vlastně za to, co neudělala pravděpodobně, protože už i na samotném, během samotného soudního jednání obhajoba poskytla údaje, z níž vyplývá, že nemohla udělat to, z čeho je obviněna. Nicméně jí hrozí 23 let lágru v Rusku a tento proces je teď docela, bych řekl, i v centru pozornosti. Neřeknu světové veřejnosti, ale v každém případě není to pouze ruská nebo ukrajinská záležitost v této chvíli. A
Paní Savčenková 10. března, což je ani ne týden zpátky, obdržela dopis. Předal jí tento dopis její advokát Mark Fagin a tento dopis, když četla, tak nabyla napsáno, že to je dopis od prezidenta Ukrajiny, ona je ukrajinskou občankou, ona to nejenom občankou, ale ona je vlastně v nepřítomnosti byla zvolena poslankyní parlamentu Ukrajiny. Takže pan Porošenko jí posílal dopis a v tom dopisu, který měl být panu Fejginovi předán s požehnáním ukrajinského konzulátu v Ruské federaci, pan Porošenko jí napsal, že dělá všechno možné, aby byla osvobozena, že vede jednání s různými světovými politiky, že je to na dobré cestě. Ale tam je taky věta, která mě, přiznám se, když jsem to četl ten den, docela zarazila. Tam stálo, a až se vrátíte na Ukrajinu, tak rád bych vás viděl ve vládě této země. Dobře, já jsem to vzal na vědomí, tak politici můžu mít všelijaké nápady. Zaznamenal jsem to a hlavním posláním toho dopisu bylo, že prosí paní Savčenkovou, aby přestala s tou suchou hladovkou, kterou držela. No vlastně nepila ani vodu několik dnů a vlastně byla připravena umřít. Skončila se suchou hladovkou, i když později řekla, že s tím dopisem od pana Porošenka to nemělo vůbec nic společného. A proč to řekla? Protože to nebyl žádný dopis od pana Porošenka, to bylo falzum. Což se zjistilo velice záhy a pan Fagin, právník, se strašně kál, že se stal obětí operací ruských tajných služeb, což pravděpodobně tak bylo. A zároveň v Moskvě se ozvali dva lidé, ruština je vůbec takový zvláštní jazyk, přejímá naprosto bez jakýchkoliv úprav spoustu cizích slov, takže v ruštině je novodobé, je velice rozšířené slovo i pojem, i činnost pranker. Víte, co to je, kteří umíte anglicky, takže dva prankeři, takový dost známý, mají svá občanská jména, nicméně raději vystupují pod přezdívkami. Jednomu říkají Lexus a druhému říkají Vovan. A to jsou známí prankeři, oni jako takový pracují docela s rozmachem. Už takhle se dělali srandičky z Erdogana, volali Eltonu Johnovi, jakože jsou Putin. No a pak jako ještě jeden z nich volal loni Lukašenkovi, což je prezident Běloruska, s tím, že je syn bývalého prezidenta Ukrajiny mladší Janukovič a s tím, jestli Lukašenko mu neposkytne politický azyl. A dlouho se s ním bavil. Což perfektní sranda, že jo? Neuvěřitelně dobré, všechno perfektní. Jenže takové zvláštní, kde na to berou ty čísla telefonní, co? Jak se k tomu dostanou. Takže není vůbec s podivem, že jsou podezříváni z toho, že jsou součástí ruských tajných služeb. To se oni velice popírají samozřejmě. Nicméně pan Fagin, právník, kterého takhle opravdu strašně zesměšnili, je žaluje a tvrdí o nich, že jsou součástí těch tajných služeb. Protože oni zase tu operaci nějakým způsobem udělali tak, že skutečně konzul byl uveden v omyl a bylo všechno připraveno tak, že ten sfalšovaný dopis skutečně jde z úřadu prezidenta Porošenka. A nebylo to tak. A proč to všechno bylo? Proč to je všechno vyprávěn takhle obsáhle, třeba nezajímavě? Protože paní Savčenková je doma na Ukrajině opravdu hrdinkou. No, ta žena, která ukazuje, řekl bych, pevnost charakteru, kterou by mohl závidět lestery muž, je doma skutečně člověkem, kterého, pokud se podaří ji dostat zpátky na Ukrajinu, budou vítat s velkým nadšením, nefalšovaným. Jenže tomu ruskému vedení, a zvláště Putinovi, leží v žaludku neuvěřitelné silně. Právě tím, že je absolutně nesmlouvavá, navíc vyzvala Rusy, představte si, aby se přestali bát,
Putinova režimu, čímž pomůžu nejenom jí, ale víc ještě sobě. A pan Porošenko, který také měl být jednou z postav tohoto příběhu, ač nebyl, sice má, vzhledem k tomu, že je to člověk z minulosti politika už v předchozích vládách a také je to oligarcha, nicméně je to zvolený, svobodně zvolený ukrajinský prezident a v jednom je stejné jako Savčenková, je vůči Putinovi skutečně neoblomný. Sice s ním jedná, ale neustupuje. Takže tyto dva lidé opravdu jsou terči nenávisti ruského vedení. Teď odcituju toho prankera Vovana. Ten Vovan, který má takovou tu bohatou praxi, že mluvil s Erdoganem, s Eltonem Johnem. A ten okamžitě dal několik rozhovorů a v jednom rozhovoru řekl toto. Dozvěděli jsme se, že se Naděžda zasedala na hladovění a rozhodli jsme se zasáhnout a pokusit se ji dostat do klidu. Jasná věc, že milované téma je pan Porošenko, který všem všechno slibuje, ale nic neplní. Tak jsme se rozhodli, že napíšeme dopis jakoby od Porošenka. A udělali to. A zároveň se oba prohlásili za ruské vlastence a když s ním dělal rozhovor zpravodaj BBC a řekl, a co takhle Putina takhle, co? Jako trošičku pošťouchl. V žádném případě neexistuje, jsme vlastenci. Nemůžeme, ani ruské úředníky takhle nemůžeme, jo, protože, a proč? No, protože je to jasné, jsme obklíčeni nepřáteli a jestliže uděláme si srandu s Putinem nebo z nějakého ruského úředníka, tak nepřítel toho okamžitě zneužije, takže ne. Ale směrem ven můžeme, v pořádku. To jsou všechno řečičky, ale já teď ocituji větu, která, myslím, ukazuje, proč to všechno bylo udělané. A ta věda běžela okamžitě hned týžden v těch ruských sdělovacích prostředcích, které v současné době samozřejmě mají přesah i na tu ukrajinskou stranu. A jelikož Ukrajina je země dvojazyčná, ukrajinsko-ruská, takže samozřejmě tam všichni umějí rusky. A tato věta, která běžela hned po té, co paní Savčenková dostala ten dopis, jako byl Porošenka, a přestala s tou suchou hladovkou, začala pít vodu, tady ta byla tato. Prezident Ukrajiny slibil Naděždě Savčenkové funkci ministryně. A ona kvůli tomu hned přerušila hladovku a začala pít vodu. Proč taková nenávist? Co se děje? Proč země obrovská, s obrovským aparátem, se takhle zaměří na jednou paní a na jednoho prezidenta vedlejší země, proti které do tebe nevede válku, nevyhlášenou? Toho bude asi trošku i téma případné debaty a já se pokusím k tomu trošku přiblížit a opět prostřednictvím ruské literatury, tentokrát klasické, o co může jít v tomto případě. A věřte mi, že tento citát, který teď uvedu, ten zdaleka neplatí jenom na ruskou společnost. I tady v sále jsou lidé, kteří by mohli vyprávět o tom, že to, co teď řeknu, a co napsal Alexander Puškin svému příteli knižeti Vjazemskému v roce 1825, že to platí klidně pro Českou republiku a dokonce pro České Budějovice. Takže poslouchejte. Dav hltá zpovědi, zápisky a podobně, protože ve své podlosti má radost z ponížení vysokého ze slabosti mocného. Kdykoliv se odhalí všelijaká ohavnost, je dav nadšen. Je malý jako my. Je hnusný jako my. Lže ten ničemové. Je malý. Je hnusný. Nikoli tak jako vy. Jinak. Konec citátu. To byl Puškin 1825 a nic se nemění. Lidi jsou pořád stejní. Takže velký ruský dav se raduje, že jedna hnusná Savčenková začala pít vodu. To je něco, že jo. Tamhle vojáci nemůžou něco dělat, ale tady to jde. Ale co to má společného s českou společností? Je to není ruská, ani ukrajinská. Ale dá se říct, že taky ani německá to není, ale už je to blíž, jo. Proč to říkám? Protože právě Německo se stalo zcela nedávno terčem, řekl bych, největší ruské zahraniční provokace, která začala ve virtuálním prostoru
a skončila, prosím pěkně, demonstrace na německých ulicích. Sice tam demonstrovali lidé, kteří patřili k určitým skupinám předem vybraným, a byli to většinou buď ruští emigranti v Německu, kteří tam stále žijí, a ještě myslím v řádě případu milovaná strana a naděje Václava Klause AFD. Takže ty se dva spolu sešli. A propos AFD, teď v červnu bude mít v postupimi seminář migrace jako destabilizující prvek a část nákladu kryje ruská ambasáda. A bude to v součinnosti s ruskou ambasádou celkově. No ale skončila ta provokace, o které mluvím a kterou teď vylíčím za chvilku, krátce výměnou velice ostrých názorů na dost vysoké státní úrovni mezi Německem a Ruskem, protože Německo správně usoudilo, že Rusko poté, co tu měkkou část, do které řadí Česko, Slovensko, Maďarsko, už má tak trochu v kapse, tak teď to zkouší na tom opravdu velkém soupeři. Vlastně nebudu to celé líčit, pokud chcete detaily, řeknu jenom pár slov, tak detailně tento případ celé nedávno popisoval dokument Think Tanku Evropské hodnoty, pan rektor ví, co to je, že tam také je účasten, a tam velice dobře rozebrali fakticky, co to bylo. Stručně, ruská média a ruské tajné služby vymysleli příběh 13-leté ruské, jak to se dá říct, jako německé, ruské, nebo tak, Lízy, kterou údajně celou noc znásilňovali Arabové a jiní migranti. Ukázalo se, že to vůbec není pravda nakonec, že dívenka si všechno vymyslela, nicméně z toho byla obrovská vlna, nejdřív v ruských médiích, pak v německých ulicích, že nám migranti przní naše ruské děti, k tomu se přidala AFD pravděpodobně. A skončilo to tím, že ministr zahraničí Ruské federace Lavrov začal zvyšovat hlas na Německo, což nám to děláte. Takže pan Steinmeier, ministr zahraničí, se ostře ohradil a ohradil se i úřad kancléřky Merklové. Ale ukázalo se, že to všechno je vycucené z prstu, že tam žádné znásilnění nebylo. Nicméně ta zkouška ohněm proběhla docela dobře. Dost lidí se podařilo dostat do ulic, no a samozřejmě to všechno bylo v médiích, v těch, která jsou povolána k tomu, aby to popisovalo. A propo, když mluvím o těch věcech, které tady můžu přiblížit jenom v kostce, takže pokud máte zájem, tak zaprvé je Evropské hodnoty, už jsem říkal, Evropské hodnoty CZ. A pak ještě nově docela aktivní a velmi dobrý web, který se zabývá přiblížením ruských reálií v češtině. A to je web tapolitika.cz. Velice doporučuji. No ale o co šlo v tom případě v německém? Šlo o to, že tam se vyzkoušely metody, které předtím už Kreml otestoval a zdokonalil v Rusku samotném. Jsou to metody polopravdy, přímé lži. Uvedu příklad, který mimo Rusko byl nejznámější. To bylo, když v těch válečných dnech na východu Ukrajiny ve městě Slaviansk najednou se objevila nějaká paní, která začala všem televizi vyprávět, jak viděla chudáka malinkatého chlapečka, kterého ukřižovali na nějaké, na čem to bylo, no prostě někde ukřižovali uprostřed města hnusní ukrajinští vojáci a plivali na něj a brečeli o těch kamerách, všichni to přebírali a samozřejmě to bylo smršť v ruských médiích, opět žádný chlapeček neexistoval. Ta paní byla herečka. Tyto věci můžete si dočíst. Já tady vyprávím věci, které vím, jsou prokázané, dokázané mnohokrát, můžete najít kdekoliv spoustu faktických věcí, ale to je úplně jedno. Proč to říkám, že to je úplně jedno? A pak se pokusím vysvětlit, proč. Je to úplně jedno, protože tato propaganda vlastně není koncipovaná tak, abyste tomu všichni úplně věřili. Ono je koncipováno trošku jinak. Jak? A teď se podíváme, jak.
proč na to ten Kreml dává takové obrovské finance. Opět byly popsány a sice lidmi, kteří tam nejdříve pracovali, pak odešli a podali svědectví, obrovské takzvané továrny trolů v Petrohradu a jinde v Rusku. To prostě lidé chodí do práce, no tak tam chodí do práce lidé tak, že jdou někde na 8 hodinu do práce, sednou si k počítači a začnou ovlivňovat sítě. Co je to trolové, ten myslím, že mladým lidem nemusím vysvětlovat. Takže těch trolů je docela dost a myslím, že někteří, The Guardian svého času docela pěkně prokázal, jak ti trolové utočili na jeho sítě a dokonce i s tou angličtinou, která nebyla příliš valná, to je jedno, to je nějak nevadilo. No ale to můžu vám tady vršit ty fakta, ale proč? Jo? Mě pořád spíš zajímá, proč k tomu dochází, proč to působí a že to působí, to je pravda. A jak vlastně dochází k tomu, že i u nás po více než 25 letech vývoje, který by měl být prost jakékoliv totality nebo přinucování k čemukoliv, najednou tady najdete docela velké množství lidí, kteří rádi věří tomu, co čtou na těch webech, kteří klidně věří tomu dodnes, že ten chlapeček byl ukřižován, že ta dívenka byla znásilněna a přijímají úplně všechno, co jde z té strany. A to bude téma dalších minut. Nevím, jestli se mi to podaří a pokusím se. Ale udělám odbočku. Přednedávnem jsem opět držel v ruce knihu, která dostala Pulitzerovu cenu. Možná mnozí z vás je znají. To je takovou neobvyklou formou komiksovou zpracovaný příběh jednoho pána žida, který přežil holokaust. Je to Maus, jestli to znáte. To je neobyčejně silná kniha, silný příběh. Ale já jsem to neviděl jenom tak, že to je věc historická, o které je nutné vědět co nejvíce, vůbec ne. Mě na tom zarážily jiné věci. A sice neuvěřitelná podoba některých nálad, události a atmosféry. Ne to úplně válečné, ale to předválečné. S tím, co zažíváme dnes. Děj se odehrává v Polsku před druhou světovou válkou a jistě víte, že v Polsku, ostatně i v jiných zemích, před tou druhou světovou válkou žilo mnoho lidí různých národností a že ty národnosti vůbec vůči sobě neměly ani takzvaný příbuzenský vztah, ale tak, co je to příbuzenský vztah, dneska Rusové zabíjejí Ukrajince, vůbec jim to nevadí, že to je nejblíž k ním. Z hlediska toho slovanstva. A vlastně ti lidé tam žili různě před tou druhou světovou válkou. Dařilo se jim různě, ale je faktem, že ve velkém se navzájem nenáviděli natolik, aby se navzájem zabíjeli v tak obrovských množstvích, jak se to stalo potom. Vlastně jenom kvůli tomu, že ten druhý člověk má buď odlišnou víru, nebo národnost, nebo rasu. Žili vedle sebe všichni. Ale pak se otevřelo opravdové peklo a v tom Mausu je to moc dobře vidět. A ještě jedna zdánlivá odbočka, ale pokusím se pomocí té metafory vysvětlit myšlenku, kterou chci vám přiblížit. Já si vzpomínám, jako ještě ne úplně dítě samozřejmě, ale v takovém poměrně ještě malém věku jsem byl fascinován tím, že mám vodu ve sklenici, je klidná, absolutně nic se neděje. Já do ní naliju nebo nasypu kyselinu citronovou a opět se nic neděje, kyselý roztok. A pak si vezmu jedlou sodu. Nevím, kdo z vás tohleto ten pokus zná. Kdo zná, tak ví, co se bude dít, když tu sodu tam nasypu do toho kyselého roztoku. Najednou to se dějí věci, že ta voda byla klidná a najednou nemá jinou myšlenku, než někam v tom zbesilém stavu, do kterého se dostane, někam utéct, opustit tu sklenici. Kdo by to byl ještě před minutou řekl, že se to může stát? A stalo se. Já vím, že není dobré pomoci takto exaktních příkladů vysvětlovat lidskou společnost a mě to láká.
v tomto případě. Protože já si myslím, že když zůstaneme v té rovině metaforické, nepůjdeme o těch vědeckých, samozřejmě výklad, proč tam k tomu dochází, k té reakci, tak každá lidská společnost je svým způsobem trochu kyselější prostředí. Protože úplně nádherné, neutrální, sladěvoučké, by to bylo pouze v případě, že by se nám všem splnilo všechno naše přání, což není možné. Takže ta kyselost tam vždycky je. Jo. Ta kyselost tam je a funguje mikrofon, jo. A v těch společnostech, kde je víc národů, víc vyznání, nebo jsou tam různé rasy, tak ta kyselost může být potenciálně i vyšší než v jiných. Co se stalo před druhou světovou válkou? Do té kyselosti, do toho kyselého prostředí hojně nasypala sodu hitlerovská ideologie nacistická, hitlerovské Německo. A přihazovalo a nakonec se ty lidé docela zbláznili sami a to prostředí se docela, no opravdu zešilo. Dnes, zase taková mírnější odbočka, ale přece jenom, dnes se uvažuje a současný polský prezident podal návrh na odejmutí státního vyznamenání jednomu z polských vědců, který ho dostal svého času, už po roce 89. A dostal ho právě za to, že zkoumal, bádal a docela otevřeně mluvil o tom, co dělali Poláci Židům za druhé světové války. Dnes se to nenosí, dneska je v Polsku demontáž těch věcí, které byly předtím. Takže tomu pánovi chtějí vzít vyznamenání za to, že je příliš otevřený a že příliš mluví o tom, jak Poláci, ne všichni samozřejmě, ale jak prostě Poláci dokázali být ještě v některých případech horší než nacisté vůči Židům. Ale stalo se. A v tom, myslím, že už hitlerovci v tomto konkrétním případě i v jiných případech nehráli až tak velkou roli. Ba co víc, podle svědectví různých lidí, po válce, kdy už Hitler byl rozbit, tak právě Židé v různých těchto zemích, kde byly největší oběti, slýchávali od lidí těch základních takzvaných národností, ten Hitler, ten to byl blbec, měl vás všechny vyhubit. A, takže toto všechno existuje. Existuje to vždycky ve skryté podobě a ta míra toho, kolik je třeba té sody přesypat, ta bývá různá, protože těch problémů je různě, kvantitativně a má je každý vždycky, ale jde o to, jak ty problémy jsou vnímány, jak to lidi vidí, jakou cestu mají k řešení těchto problémů, ale ideologie, jako byla nacistická a jiné nacionalistické ideologie, dneska máme taky tady u nás, v naší krásné zemi, prosím, podívejte se, všude kolem nás v poslední době, ty to vysvětluje jednoduše. Máš problém? Máš. Cítíš se blbě? Cítím. A víš proč? Ne. Protože seš příslušníkem dobrého národa, který utiskují národy špatné. Případně utiskuje ho nebo ohrožují lidé jiné víry, jiné rasy. Nevím. Dříve se nosil jiné barvy pletě, no, tak nevím, dneska se to nějak trošku odsumoval, ale vrátí se to ještě. Takže toto všechno je vždycky je to pod tou pokličkou a záleží na tom, nakolik se to všechno zblázní. A nakolik se to všechno ještě nejvíc zvenčí bude povzbuzováno. Toto, co tady líčím, to byla mentální atmosféra Německa počátku hitlerovského nacismu. A málo se mluví o tom a svého času dosti dlouho to bylo přímo zakázáno pod velkým trestem, že samotný německý nacismus byl nepřiznaným bratrancem ruského stalinismu nebo sovětského. Že vlastně i ten příbuzný ten stalinismus, bolševismus, když tam jsou různé fáze, do toho se teď nebudeme nořit, vlastně vycházel úplně ze stejného základu. Rok 1917, pozdější roky, v Rusku, pak v Sovětském svazu, základem je vůdcovská vrstva, která využívá obrovský pocit méněcennosti a uvědomělé malosti lidí, kteří
byli v té původně ruské říši, no a nyní jsou vyzdvihováni na piedestál jako základ nového sovětského zřízení. A že si tě dva bratranci, myslím, ty Sovětský svaz a hitlerovské Německo pak srazili, jo, a že byl boj na život a na smrt, na tom prosím pěkně, ač je to paradoxně, není vůbec nic divného, protože co jsou vůči sobě Židé a Arabové na Blízkém východě, jsou taky bratranci. A jak se břežilo navzájem. Takže toto není až tak neobvyklé. Ovšem ten agresivní nacionalismus, který začíná někde a nejdříve je pro domácí použití, ten je z definice rozpínavý. Když se to zvládne doma, no tak nakonec co? Zvládnu domácí nepřátelé, ale furt je mi blbě. Tak budu hledat toho, kdo mě ohrožuje zvenčí asi, že jo. A budu dál. Protože už určitá setrvačnost tady je a logika vůbec té ideologie, ta velí, aby ten původní národ, ten dobrý, ten odiskovaný, nakonec ovládl ty ostatní méně cenné národy a měl je pod svou kontrolou ještě lépe nad vládou. A teď proč to všechno připomínám v souvislosti se současnou kremelskou propagandou? Je to velmi jednoduché. Funguje stále stejný mechanismus. Nic nového vymýšleno nebylo. A jak by mohlo být, když to všechno řídí lidé, kteří byli opravdu velmi dobře kvalitně vyškoleni v KGB, tož KGB byla zase organizace, která tradičně navazovala na ty všechny tajné služby od říjnové revoluce 17, ČETA, NKVD, GPU, KGB. Dneska je to FSB. Každý zná, nebo možná každý ne, omlouvám se, ale každý, kdo se tím zabývá, zná výrok ruského prezidenta Vladimira Putina, že rozpad Sovětského svazu byl největší geopolitickou katastrofou 20. století. Ale každý už neví, aspoň v Česku ne, že čas od času, a to dost často musím říct, se objevují v Rusku pokusy, teď úplně nově, tak se k tomu vrátím, pohled před soud nyní 85-letého Michaila Gorbačova. A teď, k čemu se vrátím teď? Teď je nově, včera nebo předevčírem, do Ruské domy byl podán návrh na zákona, který má prohlásit činnost Michaila Gorbačova a Borise Jelcena za zločineckou. Což neznamená, že ten zákon schválí, ale je tam. A proč? Tady mladí lidé mají povědomí, my si to pamatujeme všichni, starší, jak to bylo, ale my se na to díváme úplně z opačné strany. Pro nás je Gorbačov i s tím vším, co doprovázal jeho dlouhý a složitý život, člověkem, který se ukázal být opravdu člověkem, ale v určité chvíli neváhal pustit ty otěže a vlastně pustil tu takzvanou socialistickou Evropu. To bylo opravdu zvláštní termín, ale ty socialistické země na svobodu. Jenže pro ty lidi, kteří dneska jsou u moci v Rusku, teď ani nemluvím o těch, kteří podávají ty návrhy na předsoud prohlásit činnost za zločineckou, je to právě naopak. Gorbačov je ten člověk, který ve zrádcovském spojení se zločinným západem rozbil to nejlepší zřízení, které národy Ruské federace kdy zažili za své dějiny. A to fakt jsem dělal srandu, tak to je. Taky jsem se toho nejdříve smál, pak už po těch 6 nebo 7 letech nepřetržitého sledování, že ten sníh přešel, protože to je furt, každý den. Ale co u nás bylo publikováno ani na měsíc zpátky, to byly výsledky průzkumu veřejného mínění agentury Levada Center, což je takovým zázrakem jediná ještě zatím agentura veřejného mínění v Rusku, která se drží a udržuje si solidní reputaci. A podle této agentury, podle tohoto průzkumu, si nynější obyvatelé Ruské federace nejvíce cení života za období Leonida Brežněva a Josefa Stalina. Vladimír Brežněv, to je ten pán pro mladší ročníky, které jsem poslal tanky v roce 68. Jinak strašně hodný, měl rád ženský chvost a tak dále. Ale poslal.
A Josef Stalin, to, pokud máte v dějinách tu kapitolku a četli jste ji, tak aspoň stručně víte, co to bylo za zrůdu. Nicméně to byl lidé, kteří dneska jsou v Rusku opravdu na velmi vysokém místě. Proč proboha? No protože za jejich vlády, myslí si, lidé, kteří takto odpovídají, a kteří ta valné většině tu dobu vůbec nezažili. Za jejich vlády se nás všichni báli. A dneska nás všichni neřeknu co. A to není správné, protože my jsme tak velká země, sice nic neumíme pořádně, jo? Ale když tak nic neumíme, tak aspoň ať se nás bojí. Do Sýrie vlítneme a pak vlítneme zpátky. No a vůbec. Takže, a za Brežněva, to jsme do Československa přišli, jsme ho osvobozovat. Do Polska jsme se nevtrhli, protože už všichni byli tak staří v tom politběru, že už nevěděli, co mají dělat. Dobrá, no, ale dokázali jsme věci. Afghánistán jsme začali a prohráli, ale to je jedno. Jo, ale báli se nás všichni. No, zastavili na to byly vůbec super, super doby, protože kdokoliv cokoliv řekl, tak už nebyl. Takže v podstatě řekl bych, že bohužel dosti podstatnou většinu obyvatel Ruské federace v současné době za obrovského přispění státní televize, což je největší prostředek oné propagandy, o které jsem začal mluvit, akorát mluvím. A velice se omlouvám, že vás tím mluvím, ale o to je přednáška. Takže ty lidi pohání taková touha pomstit se. Za co? Prosím pěkně. A za to, že tady na západě se máte nějak moc dobře. A my jsme to zkusili, nám to nevyšlo. Nevyšlo to udělat v 90. letech, ta demokracie, fuj. Protože jedni začali být bohatí, druhý začali až moc chudí. Bylo to vidimný všechno, všechno se smělo říct v těch 90. letech. Jelcin nikoho nezavřel, co to za bomba. Oni na něj udělali ty gumáky. To bylo ještě dřív, apropo v Rusku, než na TV Nova svého času, jestli si pamatuje někteří ty gumáky u nás. Oni na něj udělali gumáky na televize, jen tady on televize jako nechal být. Co je to za cara? To není žádný car. To Putin, jakmile přišel k moci, tak jen tady najednou. Nebylo, Putin nebyl, jeho gumák zmizel, jen tady se rozprášilo a tak to má být. To je správný car, tak to má být. A život je furt kyselý. A může za to západ. Vy všichni za to můžete, nebo je to. Protože v současné doktríně obrané bezpečnostní Ruské federace je hlavním nepřítelem NATO, a to jsme my. A také Evropská unie, to jsme také my. Za všechno může. Víte, ono totiž to ovládnutí světa jako uvědomělá nebo podvědomá kompenzace vlastně neschopnosti žít jako ti buržoušti. Protože ti buržoušti vždycky se měli jako prasata v žitě, když to v Sovětském svazu se to prostě nedařilo udělat aspoň nějakou slušnou životní úroveň. Důvody jsou různé, ale některé jsou byly objektivní, některé byly vysoce subjektivní. Ale toto, o čem tady vyprávím, to bylo rodové znamení už sovětského systému. Nikoli systému, který zavedl Vladimír Putin, který ovšem je prostým výplodem sovětského systému, k čemuž se sám hrdě hlásí a nedávno řekl, že někde má schovanou komunistickou legitimaci a strašně rád se na ní dívá. A starobolševici, takové ti, co začínali ještě s Leninem nebo se Stalinem, ti ovšem měli trošku jiné myšlení. Ono byla jiná doba. Ten Sovětský svaz byl opravdu velmoc obrovská, s obrovským potenciálem. Bude ne, když lidé nemohli se najíst, protože muselo být hodně zbraní. Ale zbraně byly. Ale starobolševici měli úplně jiné schéma a jiné metody. Oni měli fazálo především přímé vněšování do záležitosti jiných zemí, případně taková maličkost jako vojenská intervence. Do Československa, do Afghánistánu, zásahy v NDR, zásah v Maďarsku v roce 56, nebo jen také. Ale objektivně za to, proč by hledali jiné metody v těch dobách? Měli na to situace na
světové koloběžky byla taková, že stále v jakési paritě se Spojenými státy, tam probíhaly různá složitá jednání. I ty Spojené státy, jak známo, ne že posvětili přímo, ale jako mávli rukou nad tím, že bylo okupováno Československo, no tak hold, sféra vlivu. Sféra vlivu, tak jako tam jdou. Takže měli tu silovou metodu, měli perfektně propracovanou, ale to všechno krachlo tím, když se rozpadl Sovětský svaz, což podle všech dostupných faktických materiálů, včetně protokolu politběra z té doby, nebyl žádný trik, natož zrádcovství Gorbačova, ale prostě to, že ten systém přestal fungovat, protože byl vypočítán na úplně jiné podmínky a vyčerpal se koncem těch 80. let minulého století. Takže zanikl Sovětský svaz a to byla ta katastrofa. Což jako, když se pokusíme podívat se na tento fakt očima Putina a jeho souputníků ideových a myšlenkových, byla to katastrofa. Oni byli vychováni tímto systémem a ten najednou zanikl. Není možné už ve světě hrát roli toho četníka, není možné zastrašovat, není možné aspoň mít ten pocit, teď ne pro Putina nebo pro lidi nahoře, ale pro ty lidi dole, že já jsem nula, já jsem nická, nemám nic, nikdy mít nebudu, ani moje děti nebudou nic mít, ale já jsem součástí státu, kterého se všichni bojí, protože každý může rozbít držku. I těm Američanům, kdyby na to přišlo. No ale co dál? Ruská federace v 90. letech byla v troskách ekonomicky. To byl ten boom těch dalších let spojený s příznivými podmínkami na světovém trhu. Takže hodně se začalo zbrojit a začala se armáda vyzbrojovat, rekonstruovat. Ale ta armáda není to, co bývalo, že jo. Vtrhli do Gruzie, jak to moc nepovedlo. Ve vlastní zemi v Čečensku obě války neskončily nějak slavně. Musel tam nastolit a momentálně tolerovat diktaturu naprosto šílenou Ramzana Kadyrova, kterého platí, aby v tom Čečensku byl jakýs takýs, ani ne mír, ale spíš stabilita, protože lidé se tam bojí. No a co teď? Protože správně by bylo, kdyby Rusko, teď vyprávím, jakoby lidé s touto mentalitou, mělo opět ve světě, když už ne ten vliv tankama, tak aspoň nějaký vliv, ať se nemají až tak moc dobře. Ti všichni, jo? Jiné metody je třeba používat. Hybridní válku. Co to je hybridní válka? To není žádná novinka. To je komplex různých opatření, v nichž ale přímé boje, přímé nasazení tanků, letadel, nevím čeho všeho, raket, už nehraje takovou roli, jak to bylo předtím. To je docela nebezpečné, protože se v tom se příliš odborně neorientuje, ale pokaždé, když se podívám na srovnávací údaje, jakou výzbu, jaké síly má NATO, jaké síly má Rusko, tak Rusko to nemá. Prostě na válku nemá, navíc ještě pořád platí naštěstí, že při existenci jaderné zbraně to může být válka poslední pro všechny. A to je určitý prvek, který pořád ještě zdržuje od těch nejhorších důsledků. Co je možné udělat? Je možné zapůsobit na nepřátelské země tak, že se nám rozruší sami. Jsou kyselé? Jsou. Máme sodu? Vypracujeme. Soda byla vypracována perfektně. Teď je spolu. Kolikrát jste slyšeli, já jsem to slyšel mnohokrát, takový argument, prosím vás, tanky už nebudou v ulicích Prahy nebo někde jinde na českých silnicích, jako v roce 68, samozřejmě, že nebudou. Co by to dělali? No jestli už dneska není ani možné, díky tomu, že jsme na to. Tanky budou jiné. Úlohu tanků, ale prosím, přecházím na ten tenký led, kde to berete všechno jako moje vlastní závěry. Můžete to dosazovat konkrétní postavy, možná se vám to podaří, mě se to vždycky daří. Takže jedeme.
Úlohu tanků mají se hrát čeští politici. Tak v Česku samozřejmě. Jinde zase politici jiných zemí. Které ve svobodných demokratických volbách zvolí český volič. Zní to divně, že jo? Jedeme dál. Tuk, tuk. Ale je to jedna podstatná podmínka. Tito politice musí být napojeni Kremlu. Musí nám jezdit za panem Putinem. Musí nám mluvit výhradně rusky, až rusky neumí. Jo, musí neustále říkat, ale přece žádné Rusko na Ukrajině není. Žádní vojáci tam nejsou, to neřekl ministr zahraniční věci Ruské federace. A tomu já věřím víc, než tajným služilom na to. A vůbec. No nic, no dobré, to byla odbočka. Máme takové politiky? Máme. Jsou ve veřejném prostoru je hodně. Několik odrůd různých, ale v tomto jsou za jedno od radikální levice přes radikální nenávistníky Evropské unie. Všechny spojuje jedna velká vášeň. Jaká je to vášeň? To každý z vás řekne snadno. Já k tomu ještě se dostanu. Ale je to furt málo. Aby toho politika lidé zvolili, potřebují opravdu docela dobrý brainwashing. Jak to udělat? Tady jsou k nezaplacení nepostradatelní a také velmi aktivní lidé, kteří se budou říkat experti. Experti nám vlezou do veřejného prostoru, někteří z nich mají velmi hodnotné akademické tituly a začnou nám vyprávět neustále ze všech možných tribun, kam je pustí, oni vlezou všude jako trpaslíci. Takže budu nám vyprávět některé věci, které jsou neustále stejné. A v podstatě, kdo z vás četl George Orwella, Farmu zvířat, ví, co říkají. Říkají toto. Každý, kdo chodí po dvou nohách, je kdo? Nepřítel. A každý, kdo chodí po čtyřech nohách, nebo má křídla, je přítel. Převedeno na naši realitu, Západ je nepřítel, Rusko je přítel. Zkuste se poslouchat do toho, co se vám dostává do uší a do očí, nebo takhle do očí z tištěného slova. A budete muset dát za pravdu. Tak to je. Máme takové lidi? Máme. Je hodně. Takže odškrtáváme, máme politiky, máme experty, ten volič. Musíme mít hodně voličů, aby nám zvolili ty lidi, které potřebujeme. Jak to udělat? To je voličko zpět. Na tohleto všechny ty sovětské, ruské a tajné služby byly školeny velmi dobře a perfektně to uměli už dávno, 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 dávno předtím. A když budete číst různé materiály, vzpomínky lidí, kteří byli nejdříve v KGB a pak dezertovali, napsali něco o tom, nebo archiv KGB pana Mitrofina, nebo ještě něco dalšího, tak tam máte všechno, co se děje i do dnes. Apropos, ta akce s toho jakoby znásilněnou dívkou Lízou, to je klasický příklad toho, jak se to dělá. Nic nového jsem nevymyslel. Je to šíření poplašných falešných zpráv s tím, že to se někde objeví někde, na nějakém opravdu divném místě informačním, pak se to přebere někam do většího média a pak už tomu všichni mluví jako hotové věci, ačkoliv se nic nestalo. Takže, jakou sodu necháme na ostatní země a ostatní národní společnosti stranou, ačkoliv je to velmi zajímavý případ po každé, jakou sodu můžou hodit k nám, aby to z naší kyselosti udělalo tu správnou reakci. Nejenom, že ono vlastně už je házejí další dobu. Takže jedeme. Abychom získali dostatečné množství voličů, kteří nám zvolí ty politiky za pomoci expertů, která vysvětluje, co je dobře, co je špatně, potřebujeme na lidi zapůsobit. Jak? Potřebujeme znát jejich slabá místa.
musím složit poklonu k ruským tajným službám. Já si myslím, že tam pracují velmi chytří lidé. Protože jak to pozoruju v různých zemích, vždycky poměrně bezchybně vyhmátli takové ty nejslabší stránky nebo nejhorší pudy v každé národní povaze a na ty zaútočili. Teď jedeme do Česka. Musíme oslovit malého člověka. Musíme ho naklonit. Jak to udělat? Jedeme na citlivá místa. Citlivá místa? Strach z cizího. Jo? Jo, ano. Strach z toho, že přijde někdo cizí, něco udělá, že vůbec je to cizák, že to je jiný člověk. Na tom téměř jsme zvyklí, na to není moc, moc pestrou společnost. Použijeme, použijeme, používají. Podívejte se do novin, podívejte se na náměstí. Strach z historicky odůvodněný, historicky odůvodněný strach, prosím, to není věc, která je pejorativní. Historicky odůvodněný strach ze ztráty jakž takž po těch všech dějinných bouřích na tomto geopoliticky velmi nevýhodném místě vybudované existence, z toho, že se budu muset dělit s někým o to, co mám. Je to strach v té společnosti? Je. Útočí se na ní? A jak? Ještě pro Bohu, s cizáky se budeme dělit. To je, dětskám sbíráme víčka na operaci, to nevím proč, ale s cizáky se budeme dělit. Ne, ne, ne. Takže kdo vám říká, že to je špatně? Vím, kdo to říká, zvolíme, zvolíme. To je ten, co jezdí do Ruska, a to je. Další věc, obdiv vůči silným, bohatým, bezohledným, hrubým, krutým, protože já takový nejsem a rád bych byl, nemůžu, jsem moc malý, jsem moc při zdi, bojím se všeho, ale rád vidím toho hajzla, který je, pardon, na akademické půdě, který tady to všechny tady skřípne i za mě. Já ho zvolím. Máme takové politiky? Máme. Máme takové voliče? Máme. Pracuje se s nimi? A jak? Další věc. Náklonost věřit každé pitomosti. Jakékoliv. Bez ověření toho, jestli je pravá nebo není, jestli se to stalo nebo ne. A hlavně, ať to zapadá do toho, jak já ten svět vidím. A já ho vidím tak, že jsem zcela determinován tím, co jsem popsal předtím. Tím strachem ze všeho. A závistí. A tím, že někomu se žel poved, a mě ne. Někdo má hezčí ženu, kterou jsem chtěl mít, nemám. Někdo, to už nebudu říkat, fyziologické věci a tak dále. Takže co, tak bude se mstít. Já sám ne, a to jsem moc malý. Já někoho zvolím. Já zvolím toho, kdo mi řekne, že cizák je hnusný, že je třeba proti ním bojovat, že nás tady ohrožují migranti. Ukažte mi migranta nějakého v České republice. Ale kvůli tomu jsou prosím pěkně demonstrace na náměstí. Kvůli tomu jsou musí Šibenice. Že na Šibenice bude premiér této země, protože prosím pěkně, on nás nechrání před migranty. V České republice je 90 migrantů, které jsou v tom detenčním zařízení. Nikam nechodí, nikoho neohrožují. Neříkám, že to není problém jiný zemí. Ale v Česku není. Nicméně, ta soda se sype a sype a sype. Ona to dělá stále víc a víc a víc. A ještě jedna věc, dost důležitá, která nás dělá příbuznými těm lidem v Ruské federaci. Ne nás všech, naštěstí, ale doufám, že nikoho z vás toto jste, protože někteří z vás věkem absolutně do toho nezapadnou. A další by prostě nepřišli na tu přednášku. Máme tady velkou skupinu lidí, kteří trpí nostalgii po čase, kdy byli mladší, kdy bylo všechno jednodušší, lepší. Hlavně když tě bohatší a chytřejší museli držet hubu. A oni měli všechno, protože oni drželi hubu krok a za to měli půjčky, baráky se stavili. No, skvěle to bylo. Do Jogošky občas mohlo podívat. Ale Bohorska klidně, jo, a vůbec. A soused neměl nikdy. Já měl ten Bčko, pane, a ten žádného meďáka mít nemohl.
protože tomu musel být vexlák a to komunisté zavřeli. No, to bylo dobrý. A teď 20 let zažívají příkoří a těch lidí mám plný maily. Jo, zažívají příkoří, je to hnusný život. Oni už prostě nejsou ničím v téhle společnosti. Už za to může Amerika, Západ, Američan za to může. A když jim ještě do toho budou rvát ty alternativní weby, protože za všechno můžou Američani, tak to rádi přijmou. A jak rádi to přijímají. A prosím pěkně, mám s tím docela bohaté zkušenosti nechtěné, protože já to lidi nevyhledávám, je to obráceně. Jo? A to nejsou žádní lidé, o kterých byste řekli, že hold, pán Bůh, pokud existuje, jim nedal rozum. Ne, to jsou lidé s vědeckými tituly, inženýru je plno mezi nimi, většinou. Inženýři, technici, starší, to jsou skvělé lidé, kteří si myslí při vší úctě k jejich odborným znalostem, že když se vystudovali svůj obor, tak rozumí všemu. A hlavně politice, společnosti a hlavně za všechno můžou Američané. Takže máme tady všechno. Máme tady i jiné lidi, kteří sice za toho reálného socialismu nežili, protože jsou mladší, ale něco je žere i dnes. A co je žere? Nežerou takové ambice, nenaplněné. Já jsem chtěl udělat to, ale byl jsem srad, neudělal jsem to. A on to udělal. A má se líp než já. A jakým právem? No, pověstme, jakým právem. Je to špatné. To třeba všechno zrušit. Ten systém je hnusný. Lidé jsou hnusný a vůbec to chce změnu. Jakou, tak to vám to, pánové, řeknu, jakou a my je zvolíme. Ať je to ano, nebo něco jiného, prostě to chce změnu. Ano. Takže vážené publikum, já vás nechci podceňovat ani urážet tím, že tady budu uvádět nějaké konkrétní příklady, ať už politiků, nebo takzvaných expertů, nebo i těch řadových voličů, jak jsem je popsal, a které určitě znáte. Já věřím tomu, že při vaší inteligenci tuto kostru sami obalíte velice výživným masem naší české reality. A já na závěr se vrátím zase k té ruské klasické literatuře. Pro boha živýho. Teď to, co budu číst, to je úryvek z básně Rozsévač opět od Alexandra Puškina. A v roce 2023, čili za chvilku, to bude 200 let, co to napsal. Takže ten překlad je poněkud archaický, než že je dobový do češtiny. Nicméně poslouchejte, já tě v tom ukončím a řeknu, že toto, podle mého názoru, že toto je takové měřítko, které člověk používá v případě, samozřejmě jako někdo vlastně musí s tím zabývat, v případě, že rozhoduje, na čí straně v životě bude, jak to vlastně v tom životě chodí a jak asi ten život, který je poměrně krátký, prožít tak, aby se člověk pak sám do sebe nestyděl. Opět potrhuji u těch lidí, kteří o to stojí. Někteří v životě o to myšlenku nezavadí. A to je ten archaický kousek a tím to ukončím a pak možná budu otázat nebo se rozloučím. Takže poslouchejte. Puštěm. Nuž pas se lidé, měj si hody, ty jsi k hlasu cti hluch bez toho. Co dobytek má ze svobody? Jen být a stříhat nutnoho. Tvým dědictvím je z rodů v rody, jen bič a s rolníčkemi jeho. Děkuji za pozornost. Čas, můžou být dotazy, může být nějaká diskuze. Stíháme, perfektní. Tak,
já si to tak můžu říct, otvírám druhou část dnešního dne. Jestli máte nějaký dotaz, tak na mě jenom, protože tady není moc dobrá akustika, na mě jenom nějak zamávejte, přihlaste se, budeme jako ve škole, však taky jsme na České univerzitě, jak vám doběhnu a řeknete svůj dotaz. Hned běžím, tak. Dobrý den. Sem mám jednu myšlenku, protože i Hitler, i Stalin opíral se na stejnou vrstvu národa, no nejmenší. I proto ono tak, společnost má sociální vrstvy. A tyto dva pánové a ostatní taky podobní lidi opírají se na stejnou vrstvu národa, který máte pravdu, že jedna z mentalit toho vrstvu společnosti je pocit méně cennosti. Akorát na to, na pocit méně cennosti, hraje Rusko. Druhá věc, když my vezmeme dějiny Ruska od 17. roku, pak vývoj té společnosti. Zjistíme, jaké vrstvy společnosti v Rusku zůstaly. Zůstalo se bohužel sama spodina. Protože během... Já vás nechci přerušovat, ale otázku, jestli můžu. Omlouvám se. Chci se upřesnit opravdu, že doteďka ruské služby využívají tu nejnižší část společnosti a jejich mentalitu. Takže já se pokusím tu otázku shrnout za vás. Čili, jestli vám dobře rozumím, takže vy jste chtěl poukázat na to, že ta náchylnost k podobným vlivům je dána i tím, že historicky ve 20. století, jak v ruské společnosti, ale musím říct, že i v české společnosti, ve všech společnostech takzvaných socialistických zemí, že to vlastně je způsobeno také tou negativní selekcí. Pokud je to takhle, tak mě nezbývá než souhlasit, protože v Rusku je to jev, který má, řekl bych, rozměry národní katastrofy. Když se podíváte na to, jak od roku 17 nejdříve odešlo do emigrace hodně lidí, kteří tvořili předtím a mohli potenciálně tvořit i potom tu intelektuální, biznis, průmyslovou a jinou produktivní vrstvu národa, tak uvidíte, že to jsou obrovské, obrovské masy lidí, kteří pak vlastně ty nejnadanější se neztratili, ty se pak prosadili v jiných zemích a v jiných kulturách, respektive pokud to nebyly činitelé kultury, tak a vědci nebo vynálezci, tak prostě v jiných zemích. Nicméně to, co tam zbylo, bylo pak vykořeněno, buď mluvilo zahnálo to kouta, prosím pěkně, teď mluvím jako mladší generaci. To jsou věci, které naštěstí jste předpokladem neměli možnost ani studiem poznat a buďte rádi, protože to jsou věci, které ve vás zcela zabíjí jakoukoliv víru v člověka jako takového. To, co se dělo v Rusku, pak samozřejmě v Německu, Německo nejenom následovalo. Takže v podstatě šlo o genocidu. Šlo o genocidu lidí, kteří uměli přemýšlet, kteří tím pádem byli potenciálně nebezpeční pro, a teď použijete Puškinův výraz, pro lůzu. Lůza, kterou řídila vrstva lidí, kteří původní bolševici, mimo jiné, což omlouvám se, že tady supluju učitel dějin, ačkoliv nejsem. A původní bolševici byli lidé, kteří byli něco jako naši dnešní Saloni levičáci. To byli lidé většinou s výjimkou lidí z židovských kruhů, kteří zpravidla byli, i když na Trocky bylo taky dost zámožné rodiny. Takže to byli lidé, kteří pocházeli z dobře situovaných buržoazních rodin.
Ale nelíbilo se jim, že život není spravedlivý, že je kyselý. No tak nakonec dospěli k tomu, že je třeba to všechno zbourat úplně. A propo opět vracím k tomu Chorvatu, tam je fantastická epizoda naprosto. V roce 22, to se ještě mohlo najít, ten román byl vydán někde v zahraničí a v sovětské doby pak se vůbec nereeditoval, byl zakázán. To je fantastická epizoda, jak Chorvatu je s Leninem a mluví s Leninem. A Lenin je takový milý člověk, který ještě včera seděl někde v Paříži a popíjel kávu nebo pivo, měl rád pivo pro poplzeňské. Jo, takže to seděl a dneska přišel dělat tady úplně převrat. A ten milý člověk úplně se trápí tím, že je třeba zabíjet tolik tisíc lidí. A co se dá dělat? No, ve jménu myšlenky je třeba je zabíjet. No a ten milý člověk prostě tam nejdřív jako takhle dělá a pak se dostane do ráže a chodí po té pracovně a křičí, nedá se nic dělat, musíme je všichni zničit, protože ty, co jsou proti nám, ty zničíme hned. A ti ostatní to jsou hlupáci, oni nevědí, že pro ně chceme jejich dobro, tak je násilím, to zvedeme do toho rája a tak dále, a tak dále. Ale pointa je fantastická v tom naprosto. Totiž Lenin ještě žil v té době, kdy ten román vyšel, sice už byl po první mrtvici, ale snad ještě natolik se ovládal, že byl schopen normálních soudů. A Ehrenburga znal osobně, protože za emigrace se s ním sešel v Paříži a dokonce Ehrenburg byl u nich s Krupskou v bytě a oni se ho vyptávali, protože tehdy přijel z Ruska, co je v Rusku. A Lenin si to o sobě přečet a řekl Krupské, Náďo, podívej se, to napsal Ilja, já se pamatuju, napsal to perfektně, o mě taky. Takže umím se představit, co to bylo, a to byl Lenin, to byly první ti intelektuálové. A když přišel Stalin k moci, tak všechny ty intelektuály hezky vyhubil. A to doslova. Protože on je nepotřeboval. On potřeboval hrůzu, kterou on sám vytestuje, která bude poslušná a tak dále. To už se dostalo do něčeho, co nepatří asi dnešní přednášce. Nicméně ta tendence pokračovala. Kolik lidí emigrovalo z Československa? Nebyli to jenom ekonomičtí emigranti. Byli to i lidé, kteří, tak především v roce 48, to byli lidé, kteří nemohli zůstat z ideových důvodů nebo jiných důvodů. Nicméně, řekl bych, a nebojím se toho slova, které zní trochu politicky, výkvět tohoto národa, nebo potenciální elity tohoto národa, museli z té společnosti buď odejít, anebo se přizpůsobit, což není nikdy dobré. A děkuji vám, že jste poukázal na to spojení. Já jsem ho totiž opomenul, protože ta přednáška nemůže být nekonečná. To spojení je tady naprosto zřejmé. Ty takzvané socialistické státy s takzvaným socialistickým zřízením, což nebylo žádný socialismus ani komunismus, to byla normálně diktatura. Takže jako boční efekt měli to, že ve svých národních společnostech zpravidla zničili buď fyzicky nebo vyhnali. A lidi, kteří by byli schopni tuto společnost zušlechtit a vést ji k lepšímu stavu i k lepším výsledkům hospodářským ku podivu. A zároveň vytestovali sortu lidí, kteří jinak než v dusnu uzavřeného, hnusného, smradlého prostoru žít prostě nemohou. A sami žít nemohou, aby byli rádi, aby tak žili všichni. Takže to se nám všechno tak vrací. Děkuju. Dobrý den. Já mám takovou připomínku. Vy jste říkal, že Rusové nám závidí to, jak se máme dobře. Mně to spíš připadá, že když tak koukám na ty média a takhle, že Rusové nás jako Západ mají za dekadentní společnost a když si vezmeme třeba zpěvačku, vousatou zpěvačku a tak dále a ty práva homosexuál a takhle, že se nás spíše vysmívají, než že by nám záviděli. Možná to bylo řečeno s nadsázkou, ale tak mi to připadá. A teď, abych došel k tomu dotazu,
Teď v Americe vidíme, že jsou tam taky tendence k tomu být znovu veliký. Třeba Donald Trump taky říká, we will make America great again. Jak to ti Rusové vnímají? Vnímají to jako ohrožení, že by mohla být další studená válka, kdyby... A to by mě zajímalo, jak to tam vnímají. Děkuji. Takže to je poznámce. Nebylo dekadentnější země a není než Rusko. Jo, takže v podstatě dneska je to zakázané, bohužel, ale ještě v 90. letech, nebo po roce 2000, a propos, teď jsem byl, měl jsem dovolenou minulý týden s rodinou na Lipně, kde jsme to byli, v lesky areálu na Lipně, a tam z ničeho oni začali hrát ty písničky a propos dívčího dua Tatu, které se, ale prosím, nebyly to lesbičky, ale oni řekli, jako lesbičky vystupovali, protože v Rusku bylo velmi populární. To se ještě mohlo. No, takže on tam zpíval nás na gonět a tak dále. No, takže to se si vzpomněl, že sakra to jsou věci. Najednou se to vrátilo po x letech sem. Homosexualita je naprosto běžná v ruském umění a toleruje se to. Takže to, když, bohužel tady nemám, to je moje slabé místo, nikdy nemám s sebou žádné čísla a tak dále, fakta, ale věřte mi, že se dá najít naprosto šílené. A proto znovu říkám, ten server ta politika.cz, ten myslím, že se orientuje na spoustu faktických věcí z Ruska a jsou to věci autentické. Takže dá se najít spoustu důkazů faktických a prosím pěkně ne západních, ruských oficiálních údajů o tom, v jakém stavu je ta společnost morální mysli. Uvidíte tam strašné věci. Kolik to bylo? 3506 děti zabito? Já nevím, no. Policista na ulici usekne hlavu děcku a tak dále, a tak dále. Takže to jsou naprosto běžné věci, které... A prosím, to není to, že se vymýšlí nějaká kontrapropaganda. To máte v ruských zdrojích zcela oficiálních. Tohle to se údaje od dětského ombudsmana Astachova. Takže to prosím neberu. Jo? Závidí. Co závidí? No. Samozřejmě, že nějaký Abramovič vám nebo mě závidět nebude. Víte, kdo je Abramovič? Abramovič je oligarcha, to je majitel Chelsea a vlastně to je člověk, který víc jako žije na západě než doma, akorát podvádí desátky. No a nebo já nevím, nějací lidé, kteří jsou v té nejvyšší špičce, tak samozřejmě, že nebudou závidět tomu, že tady sedíme a popijeme dobrou vodu, to ne. Ale nejde o ty lidi, těch je zase málo, ale velké množství Rusů žije dost špatně. Opravdu. No. Teď nemluvím o větších městech, ale každý, kdo tam byl, tak vám řekne, že v těch vesnicích a nemusí být ani na Sibiři. A opět, jděte do ruských zdrojů, vidíte to, že tam je středověk naprosto. Ale opravdu. Opět, nevěřte mi, není to třeba, ale až bude možnost, tak se podívejte, uvidíte sám. Takže toto, to je to druhé, Trump. Měl jsem blbý signál po cestě v vlaku, a nicméně jsem zachytil zprávu z ruských zdrojů, že dnes ruská státní televize podpořila Donalda Trumpa. Oni se ho nebojí. Trump řekl, že se s Putinem dohodne. Trump zařadil do svého volebního klipu nějakým zvláštním způsobem kousek přehlídky nějakých veteránů sovětských druhé světové války. Trump je velmi výhodný partner pro Putina, protože Trump, podle mého názoru, ještě, prosím pěkně, moc mě neskoušejte, protože tím se až tolik nezabývám, ale to, co vidím, to, co je normálně běžné potoku informací. Trump chce Ameriku izolovat, rozdělit si sféry vlivu, a to je přesně to, co chce Putin. A my budeme v ruské sféře vlivu. To vám za to ručí. No. Takže to, co se děje v Americe, rozdvojí i o nás v téhle chvíli. Takže Trump ano, Trump je dobrý chlap, protože ta Hillary je nějaká divná. Já bych se rád zeptal na otázku ukrajinského konfliktu. Pravděpodobně se jim taky do jisté míry zabýváte. Budu mít dvě otázky tedy, co říkáte na otevřenou symboliku, kterou používají prapory na Ukrajině, jako je třeba
prapor Azov. A moje druhá otázka zní, co říkáte na to, že prezident Porošenko svým prezidentským dekretem nominoval za gubernátora Oděský oblasti Saakašviliho. Děkuji. Děkuji za otázky. Musím předeslat, že Ukrajinou se zabývám míň než Ruskem, tak se omlouvám, pokud budou nějaké lakuny v tom, co budou říkat. Nicméně ty dvě otázky myslím, že zvládnu, možná blbě, ale zvládnu. Jo, takže to první, Azov. Já vám položím, to jsem se naučil od Miloše Zemana tohleto, ten první. Já vám položím jinou otázku. A co říkáte tomu, že u nás na Václavském náměstí, na hlavním náměstí České republiky se nosí šibenice, vykřikuje se, že se mají na nich věšet lidé, kteří byli demokraticky zvoleni premiérem a jinými vysokými činiteli této země? Co říkáte tomu, že u nás pochodují nacisté ulicema? Co říkáte tomu, že tady u nás docela otevřeně probíhají věci, které by měly být podle mě stíhány jako porušení zákona a minimálně jako porušení veřejného pořádku? Vypovídá to o České republice, že to je nacistická země? Ne, že jo? Takže nějaký Azov. A to není jenom Azov. Tak pravý sektor, ten se nějak rozpadl, protože Jaroš odešel, jejich šéf. Vlastně tam to přestalo být. Ten Azov existuje, to je pravda. Ale váha toho Azova, váha těchto prvků v ukrajinské společnosti není nulová, ale odpovídat tak, jsme tady doma, že? Tak odpovídá asi váze pana docenta Kumličky v České republice. To je první věc. Jo, věc druhá, Porošenko Saakašvili, to je zajímavější z mého hlediska. Shodou okolností jsem měl před měsícem, jsem zahajoval 3týdenní školení mladých ukrajinských novinářů v České republice, pak byli jiní kolegové, kteří jim přednášeli, já jsem byl první, a což docela jsem měl takový úvod, jak do profese, a tak jsme se bavili samozřejmě o Ukrajině a také o Česku. A já jsem jim dal, protože téma mého semináře bylo politický komentář, tak já jsem je hned zaúkoloval, že jsem měl 4 hodiny času havadí, tak jsem je zaúkoloval, ať napíšu hned tady z fleku, co si myslí o tom Saakašvili na Ukrajině. Takže oni odevzdali velice promptně svoje práce, bylo to velmi zajímavé. A já jsem se potvrdil to, že je to zvláštní tah od Porošenka, který se mu může vymstít. A teď říkám, prosím, svůj osobní názor a také zmíním jejich názory. Oni vlastně velice dobře analyticky rozebrali to, že Saakašvili sice je taková štika v rybníku, jo, že v podstatě, aha, na druhou stranu je velké podezření, že ničeho jiného, konstruktivnějšího schopen není. Takže Saakašvili jako člověk, který, a propos, včera jsem četl, opět se tam něco děje kolem Oděsy, zase někdo stáhl od řečniště jeho zástupce, jak ho dělal ten trochu divný poslanec Jacek Duken v Národní radě. Ale Saakašvili mluví o tom, že chce zakládat svou politickou stranu, což mi přijde takové trochu divné, ale to je jejich věc, jo, takže ať to vyřeší, jak chtějí. Nicméně je to tak neobvyklý, může to být bráno jako součást celkové tendence nebo celkové určité linie. Když se zajímáte o Ukrajinu, tak jistě víte, že Saakašvili nebyl jediný cizinec, který byl pozván do země Porošenkem, že řada ministrů v ještě stále existující vládě Arsenia Jaceňuka, která se skončí brzo. Takže řada ministrů je také z jiných zemí, ale mají už dneska všichni ukrajinské občanství. Nicméně Saakašvili je přece jenom takový kus sám o sobě. Takže to je člověk, který může napáchat hodně nepřiměřených věcí v té zemi. A když už se chcete zeptat mě na můj zcela soukromý názor, já si myslím, že s ním to dobře neskončí, se Saakašvili. Nebude to jeden z těch lidí, kteří by byli schopni pak tu Ukrajinu dál posouvat na její strašné, úplně strastiplné cestě k demokracii, kterou chce projít. Pane redaktore, prosím pěkně. Já vám přeji pěkný večer. Děkuji.
Prosím, já jsem studentem ekonomické fakulty zde na České univerzitě a mám na vás dva dotazy. A abych navázal na to, co jste říkal na začátku, budou odlehčující, aby jsme to nebrali tak vážně. První ten dotaz, pokoušel jste se někdy číst komentáře pod vašimi články na Novinkách? Ano, a v případě, že ano, fascinuje vás stejně jako mě. Já jsem neřekl ano, já jsem kivu. No, já jsem zaregistroval otáz. No, dobrá, tak pokud ano, tak to je ten druhý dotaz, pokud ano, fascinuje vás stejně jako mě, jaký připitomělý hovadiny s proměnutím jsou ti lidé schopni v těch komentářích vytvořit? To jsou otázky, děkuji pěkně. Jo, já začnu odpovídat. Takže prosím pěkně, já jsem začínal kdysi číst, ale teď to neberte, že se vymlouvám, ale já skutečně vzhledem tomu, jaký mám harmonogram pracovní, tak já nemám čas na zbyt. A snažím se číst pouze to, co mě něco dá. Takže jeden vzorek mi úplně stačil. Navíc ten vzorek nebyl nějak nový pro mě, neboť já už jsem zmínil, že maily dostávám stále a pokud to není úplně mail, kdy prostě musím to zahodit do koše, protože dětem a těhotným ženám není třeba to ukazovat, není možné. Jo, takže tak ty maily prostě čtu a pokud ten člověk podepsám pod tím, tak dokonce je odpovídám. Může být sebepitomnější, ale odpovím, pokud není urážlivý. Takže mentální vzorek znám. Číst to nemusím, ale nic existuje taková důležitá věc. Víte, on totiž, já jsem takový skeptik hrozný založením, nevěřím tomu, že, nebo dlouho se nevěřil tomu, že existuje občanská společnost, ona možná ani neexistuje. Nicméně některé věci, které jakoby z té občanské společnosti vyvrhané, najednou se objevují a já na to úplně zírám. Teď nemyslím jenom ten server, ta politika.cz, který tady strašně propaguje, protože stojí za to. Jo? A to jsou lidé, kteří se dali dohromady úplně do profundě, bez peněz a dělají neuvěřitelnou práci. Do toho já nemluvím, tam nejsem nějak zaháčkován. Ale co se týče přímo mě, já mám tak jednoho čtenáře, který mi píše maily už asi 10 let, nebo možná 15, každý den. Je to hodný člověk, opravdu, velice hodný a ty maily, já si z toho strašně cením, protože on si přečte článek a napíše svůj názor na něj. Tak já mu odpovím a povídáme si. A jak jsem začal dělat tu rubriku na Novinkách, to je ten člověk sám od sebe, k mému obrovskému překvapení, začal číst to, co vás tak fascinuje, mě už méně, protože jsem se zvyk, jsem okoralý starý člověk. A začal z toho vybírat nikoli to, co mě chválí, to ne, a to, co má hlavu a patu. A odfiltroval tenhle ten šum, když to řeknu velmi slušně. No a pak mi to posílá. A já koukám, že když není třeba ztrácet čas tím jako kanalizačním výzkumem, jo, takže v podstatě můžu tam najít spoustu strašně zajímavých názorů. A teď pozor, a to je to cennější. To nejsou názory od lidí, s kterými by byl úplně ve stejné myšlenkové vlně. Vůbec ne. Většinou bychom se asi neshodli na spoustu věcí, ale ty lidi mají jednu neuvěřitelně cennou hodnotu a schopnost. Oni za A přemýšlejí, což je vzácné. A za B, což je ještě vzácnější, jsou schopni uznat argumenty člověka, kterého jak jinak moc nemusí. Tam vždycky je takové vždycky další lidi. Já toho Mitrofanova nemusím. Jo? Ale dneska s ním musím souhlasit. Dneska je to výjimečný. A to jsem si říkal, to je dobrý, ale když se to u toho člověka opakovalo 6x, tak jsem si říkal, jak to mě musí v tom případě. No? Nebo nemusí. No, a takže dostávám tyhle zajímavé výpisy, které nejsou nějak, nehladí to po hlavě, ale je to velmi zajímavý vzorek. A co se týče vaše fascinovanosti, já je moc dobře rozumím. Já když jsem byl mladší, tak úplně mladý, mnohem mladší než vy, jsem vstupoval do života, já jsem to takový idealista, měl jsem oči otevřené do kořán. A nevím, z jakého popudu jsem vstupoval do života s přesvědčením, že všichni kolem mě jsou chytřejší než já. To nebyl dobrý začátek. Protože pak, když postupně zjišťujete, že když nejste nějak super chytrý, tak bohužel toho neplatí, tak je to potom takové to je těžká duševní práce a nacházení svého místa a nikomu to nepřeje. Takže dneska mě fascinuje něco jiného. Dneska mě fascinuje a čím jsem starší, tak mě to dokonce i dojímá. Že jsou lidé, kteří dokážou A. přemýšlet, B. dělat si z toho samostatné závěry, C.
dokážel se dokonce sjednotit a nějaké jste svoje názory, a to je za D, tolerantně, aktivně a velmi hezky vyjadřovat. To mě fascinuje. Dobrý den. Já jsem se chtěl zeptat, jestli si myslíte, že Ukrajina bude přijmutá do Evropské unie, když prezident Porošenko trvá na tom, že Krym musí být navrácený jako k celistvému ukrajinskému státu. Děkuji. Děkuji za otázku. Trošku jen sourodý na moje gusto, ale to je jedno. Myslím, že první část nesouvisí s druhou. Protože věc členství v Evropské unii, to není věc Ukrajiny. Je to samozřejmě také věc Ukrajiny, protože musí splnit nějaké podmínky, ale je to především věc Evropské unie. A jestli se nemýlím, tak poslední výroky nebyly ze strany Evropské komise nějak povzbudivé směrem k Ukrajině. Tam se, a teď nechci vypadat jako všeználek, který je opak, ale mám pocit, že tam se hovořilo o horizontu nejméně 20 let. Za prvé a za druhé, Krym s tím podle mě nějak moc nesouvisí, protože Krym to je jiný problém a propos v otázce Krymu Evropská unie je naprosto na stejné lodi s Ukrajinou, nikoli s Ruskem. To FIFA blbne, která včera stáhla ze svého souvenir shopu dresy, kde ještě Krym nebyl vyobrazen, a to měly být ty dresy k mistrovství světa ve fotbalu 2018, kde prostě Krym ještě byl součástí Ukrajiny, tak Rusko protestovalo, FIFA to stáhla. FIFA je taková zvláštní organizace. Víte, že kolem toho se dějí různé zajímavé věci. Dneska jsem vlastně četl na tom mizejícím signálu na mobilu, že někdo se přiznával, kolikrát byly prodávané a znovu prodávané a zase prodávané mistrovství světa za kolik peněz a takhle, to bych nebral moc vážně. Nicméně Evropská unie to je pořád ještě dosti solidní organizace, ačkoliv věřím tomu, že by v Kremlu by rádi viděli její postupný zánik a pracuje na tom docela dobře. Takže Evropská unie Krym zatím drží naprosto jasně jako součást Ukrajiny. To též platí o Spojených státech. Až tam bude pan Trump případně, tak to uvidíme. Třeba už to platit nebude. Ale ještě pořád za pana Obama to platí. A vlastně to už jsem asi odpověděl na vaši otázku. Děkuji. Já dám ještě teď mikrofon tady pánovi. A hned se přesuneme na prvou stranu. Ta levá je trošku aktivnější jako fotbalisti. Děkuji, dobrý večer. Já bych se jenom krátce vrátil k tomu praporu Azov, který tady byl zmíněn. Dnešní večer tady věnujeme tématu, jako je ruská propaganda a tak dále. Tohle je přesně, myslím, ten konkrétní případ, kdy se nás někdo snaží ovlivnit tím, že řekne, prapor Azov reprezentuje celou Ukrajinu a nacistické chování Azovu rovná se Ukrajina. To je jenom obětička zpátky. Moje otázka, řešíme tu, že svět je v tuto chvíli nějakým způsobem bipolární, nicméně zapomínáme na to, že tady třetí hráč, a to je Čína. A mě by zajímalo, jaký vztah má Rusko či Číně, ať už, jestli je to jejich přítel nebo potenciální nepřítel, to je celá. Děkuji. Ten se omlouvám, že nebudu moci posloužit opět těmi číselnými údaji, bude to spíš rámcová odpověď, ale za to ručím. Protože bude postavena na reakcích a na materiálech, které jsou přímo z těch ruských zdrojů, a nikoli z opozičních, ale i z těch jako docela, řekl bych, loajálních vůči režimu. Takže dám se odpověď zní takto. Poté, co Putin zahájil ten svůj pochod směrem od Evropy, co nejdál, a otočil se zády, jeden čas, bohužel vám to řekl přesně, ale tak asi rok zpátky to bude, no. Takže strašně se nosilo, že teď naším nejbližším spojencem bude Čína a že vlastně teď ta symbioza teprve rozkvete. To byla ta návštěva Putina v Pekingu, nějaké ty strašlivým způsobem zpropagované smlouvy o hospodářské spolupráci a o nemýlím, novém plynovodu a tak dále. No a nyní celkový tón, ne celkový, ale vlastně řekl bych skoro absolutně tón všech těchto materiálů v ruském tisku a v ruských médiích, dneska není to tisk, spíš jako v médiích, je takový, že to vůbec nevyšlo, že
Ne, že by Rusko nechtělo, nebo Putin nechtěl, ale že pro Čínu Rusko není tak zajímavé. Že pro Čínu je Rusko, to jsem četl někde včera, že Rusko je třetiřadým partnerem, no, ani ne druhořadý. A že v podstatě pro Čínu bude zajímavé možná územní ovládnutí Sibiře a případně transformace Ruska do jakéhosi zásobovače Číny vybranými surovinami. Ale že vážně s Ruskem nepočítá, protože to není úroveň současného čínského vedení. Asi takto. Dobrý den, já bych měl na vás dva dotazy. Jeden, jak v podstatě si vyložit akce Ruska v Sýrii v kontextu, řekněme, projektu ruské rekonstrukce Sovětského svazu. A za B, jestli si bavím se tady celou dobu o nějaké propagandě, jako v Čechách, myslíte si, že je nějaká vůbec možnost obrany proti ní, nebo řekněme vzdělávání běžného toho masového voliče, o kterém jste tady mluvil, je nějaká možnost, řekněme, mu domluvit nebo nějak ho vzdělat, aby si, řekněme, aby si utvořil vlastní názor očištěný od tu propagandu nebo obecně o tu, děkuju, o tu ideu. Děkuju. Děkuju. Sýrie. Zrovna včera jsme se bavili s jedním kolegou, který se také zabývá Ruskem docela dobře a detailně. A shodli jsme se na jedné věci, že ne my tady v Česku, ale ani v Rusku včera především nikdo nevěděl, co se stalo. Že v podstatě v televizi vylezli Putin a ministr obrany Šojbu, kteří ho vypadali, jakoby smrtka navštívil. A oznámili, že Putin že stahuje vojenské síly ze Sýrie, tečka, konec. A i v samotné ruské veřejné sféře se objevují naprosto protichůdné výklady. On teď to chce trochu dovětek k tomu. Je to momentálně takový stav ruské politiky a společnosti, že vlastně nikdo neví, co dělá Putin, protože Putin má kolem sebe pár vybraných lidí, kteří nejsou ani volení, a s nimi vlastně v tom velice úzkém kruhu, podle všech svědectví insiderů, s nimi pak rozhoduje, co se bude dít a co udělá. Všichni ostatní jsou odkázaní na to, že můžou jenom hádat, jako co se děje, proč to udělá tak nebo onak. A samozřejmě, že pak i u té Sýrie okamžitě se vyrojili naprosto protichůdné výklady, jo. Že možná jsou nějaké zvláštní dohody s Američany, nebo nejsou. Možná jenom došly peníze, nebo, a to je klasická taková retorická figura kremelských sdělovacích prostředků, Putin, to je velmistr. Ten je zase všechny prostě natáhne na vařené nudle. Jako já to už se nevysvětluje, to se prostě musí věřit. No a že to je debakl. No, že není debakl. Takže bohužel já nejsem tak chytrý, abych vám pár dnů po tom, co nikdo neví, co se děje, kromě Putina, odpověděl, k čemu to šlo. Faktem je, že teď jsem se četl, že údajně ani ty síly vojenské až tak moc nestahují. A to nevím, jestli to mám věřit nebo ne. Bohužel, kolem Ruska se dneska dějí věci, které racionálně se nedají pojmout hned. Až potom po nějakém čase bude víc informací, jak to vidíme. A ta druhá otázka je naprosto perfektní. Jo, to je ten noční můra. Jo, vy jste řekl, jak jste to řekl, ten řadový volič, jak jste to řekl, jo tak to je perfektní. Kdyby tady stál řadový volič, jo, jeden člověk, a my bychom tady všichni v Lídně, pan rektor umí v Lídně, on by začal se slovo tady to, jo, jsme v Lídně začali domlouvat. Řadový voliči, tohle to je, co myslíš, tak to není pravda. Tady máš důkaz, on říká, jděte všichni. Jo, já nemám řadového voliče před sebou jako takového, já mám stovky před sebou každý měsíc a reagují všichni takto. Víte, ale to není problém v tom, že osvícensky budeme říkat, že lidem je třeba pouze včas říci správné informace a oni se změní. Bohužel, neříkám, že jsem nějaký Metuzalém, ale už poměrně dlouho jsem na tomto světě a jsem to spěl k názoru, že to není pravda.
že některým lidem, vzhledem k tomu, jak se formovali, jaci jsou, jaké mají založení, jaké mají vlastně, což není zase nic urážlivého, jaké mají schopnosti vůbec něco pochopit, natož ochotu. Nikdy nic nevysvětlíte, protože oni to nechtějí. Oni mají jiné zájmy, oni jdou po úplně jiných myšlenkových mapách, oni chtějí jiné věci, než chcete vy. Největší problém je, jak v demokratické společnosti spolu s těmi lidmi žít. A teď jsme v krizi, dost velké. A já jsem na začátku, viděl jsem, proč to řekl. Na začátku jsem řekl, že nedám žádný recept, jak se s tím vyrovnat. Ani Herbalife, ani nic jiného. Jo? Ani kouzelné přípravky, ani masáže, jo? Ani hypnotizérské umění, nic takového nefunguje. Co funguje, teď to vyzní hrozně nutně. Já se přímo stydím to říkat, ale nic jeho neumím. Budeme přemýšlet, dámy a pánové, budeme přemýšlet. Budeme mít aspoň ochotu, pokud nechceme být ten dobytek, který z té svobody nemá nic, nechce nic, ten chce bič, ten chce žrádlo. Tak když nechceme být takový, tak nebuďme. A ostatní se nějak udělá. Dobrý večer, vážený pane rektore. My už se potkáváme asi 20 let, když jsi v Lidovém domě na několika tiskových konferencích. A já mám takový dotaz, když jste říkal, že v Rusku je bída na venkově, přišli za mnou nějaký podnikatelé, kteří by chtěli podnikat v Rusku na velkých plochách, od 1000 hektarů do 20, a já říkám, že to je velký riziko. Jo, že tady nikdo nechce pěstovat konopí seté pro potravinářské účely, nejradši pěstují řepku nebo kukuřici do bioplynek, ale tohle prostě tomu nikdo nevěří, ale jinak to funguje v Rakousku, teď navazujeme přeshraniční spolupráci mezi Rakouskem a Jihočeskou univerzitou. Takže jestli v tom Rusku je reálný, aby se tam něco takovýhle speciální program dal rozvinout a jestli ty hektary, které jsou tam, kdo je vlastně vlastní? To poměcete moc. To vám opravdu... Nemusíte mi detailně odpovědět. Zeměte se plukovníka, druhý spolupil zbečka, to je vám poradí. Dobrý, děkuji. Dobrý večer, já bych měl dva dotazy k panu Mitrofanovi. Za prvé, zajímalo by mě, jestli podle vás je Putin mozkem toho současného Ruska nebo jenom jeho tváří, za kterou je zase ještě něco hlubšího. To je jeden dotaz. A druhý dotaz, jakou roli hraje pravoslavná církví v té ruské propagandě? Děkuji. Děkuji pěkně. Tak opět s velkou rezervou, protože, jak už jsem vysvětlil, stav věci je takový, že nejenom tady u nás v Česku, ale ani v samotném Rusku nikdo přesně nic neví. Ale vzhledem k tomu, jaké jsou ohlasy, nebo jak, co se může takhle donést, prosáknout těmi vrstvami, můžeme opět s určitou rezervou vytvořit následující obraz. A já to zase přirovnám, protože publicista se nezapře. Teď skočím úplně jakoby stranu a věřte mi, že nedělám jen tak. Mě svého času zaujal výrok šéfa Agrofertu, pana Hanzelky, že ve firmě se dělá všechno, jenom proto, aby byl spokojený šéf. Myslím, že jsem vám odpověděl. Jo, takže to je úplně stejný mechanismus. Takže když je šéf nahoře a všichni se třesou a ještě má skoro genetickou paměť a historicky vypracované vzory chování, že šéf je všechno a car je všechno. Teď zrovna jsem dočet další díl. Velmi zajímavé práce, původně byly tristy, nyní se dal se pisovat prostě kompilační dějiny Ruska a velmi dobře to dělá Borise Akunina. To bylo o Rusku v období Ivana Hrozného a jeho následníků. Strašně zajímavé. A nic se nezměnilo. Takže v podstatě mechanismus je pořád stejný. Car je nahoře. To, nevím, jestli je to mozek nebo tvář. Tvář určitě, v každém případě. Ale pravděpodobně bude i mozek. A nebo to bude mozek těch několika mála lidí, o kterých jsem mluvil, kteří to všechno rozhodli. Takže to první. Pravoslavná církev. No... Na to by vám asi odpověděl nejlépe pan profesor Zubov, který je člověkem hluboce věřícím a ten to umí perfektně, a ten bohužel to není. Ale já vám řeknu jinou věc.
Pravoslavná církev, a teď nechávám stranou věci, kterým já vůbec nerozumím jako člověk nevěřící, jo. Takže bohoslovectví a tak dále, teologie, to jsou věci, kterých se já velice vážím, ale pravoslavná církev v tom společenském a politickém životě je naprosto věrným spojencem a dokonce sluhou tohoto režimu. Myslím, že... Víc vám odpověd ani nemůžu. Dobrý den, já bych se vás rád zeptal na váš názor na Evropskou unii a potenciální vliv Ruska při pádu Evropské unie anebo vystoupení České republiky z Evropské unie. Já začnu od konce, děkuji za otázku. Vystoupení Česka z Evropské unie, to je taková chimérka, docela zajímavá. A vím, jak vznikla, protože jsem u toho byl, shodou okolností, už jsem nějaká postavička komická, to taky říká. Náhodou to vím, jo. Takže náhodou to vím, protože to bylo tak, že pan premiér Sobotka měl setkání s novináři a na tom setkání mluvil o tom, že to bylo v době, kdy se on měl jednání s Cameronem, Cameron odjel a vyhlásil referendum o Brexitu a Sobotka pak mluvil o tom a dostal otázku od novináře, co by se stalo, kdyby Brexit skončil úspěchem lidí, kteří nechtějí Británii v Evropské unii. A pan Sobotka odpovídal na tuhle otázku, z čehož vznikla obrovská bublina, která dosáhla někam bůhví kávy, až do Ruska snad. Jo. Že Česko se připravuje na referendum o vystoupení z Evropské unie. Nepřipravuje se. A samozřejmě... Můj dlouholetý objekt a svého času velmi zajímavý, inspirující člověk Miloš Zeman, svého času také velký eurofederalista, no, slovně i dnes ještě, člověk, který nechal stýčet evropskou vlajku na Hradě, tak ten dostal tu otázku okamžitě druhý den na nějakém z těch svých výjezdů. Asi víte, co řekl. Řekl, že on sám, takový referendum ať je, ale on sám to zakázat nemůže. On sám by třeba byl, no, nehlasoval pro vystoupení, a ať se hlasuje vystoupení. Takže tak starší lidé už vědí, co to je, takže mladším to musím vysvětlit. To je takové požehnání toho, že ano, běžte pryč z té evropské. Ty, co moje dvě nohy, to jsou potvory. Jo, takže a ty, co mají čtyři nohy a křídla, to jsou naši přátelé. Takže toto myslím, že je otázka toho vystoupení. Nic takového se zatím neplánuje. Co se může stát, a o tom mluvil pan Sobotka, že kdyby ten Brexit skutečně došel se svého naplnění a Británie by odešla z Evropské unie, tak samozřejmě po vzbuzování Kremlem se začnou projevovat všechny podobné tendence všude v Evropě. Česko to nevynechá, protože máme tady už dávno velice dobře sformovanou kolonu lidí, kteří na tom pracují. Ti budou ještě aktivnější v tu chvíli a budou to žádat a pak možná skutečně k tomu referendum může dojít. Takže já zůstanu od toho prvního kroku. Pokud Brexit se stane realitou, pak můžeme dál mluvit o tomto tématu. Pokud Británie zůstane v Evropské unii, myslím, že toto téma velice zhasne, velice rychle. Nebude. A co se týče práce Ruska, Kremlu na dezintegraci Evropské unie, já vám nevím. No. Já takhle čtu různé zprávy a tuhle vidím, že Evropská unie třeba má sankce proti Rusku a tu nějaký prezident, nějaké zemičky, takové malé, která se může rozpustit jako kostka cukru v kávě, jak se bál jiný prezident předchozí, tak řekne, že... Jako, jaké sankce? To je fantastický dialog v Moskvě, v Kremlu, Miloš Zeman a Vladimír Putin. Miloš Zeman se svou přibližnou ruštinou a Vladimír Putin se svou dobrou ruštinou. Jo? Takže, a Miloš Zeman tam říká, já to jeho ruštinu převedu na přibližnou češtinu. Jako, jinak česky mluví, to je perfektně. Tak on říkal, já vždycky vystupovat proti sankce. A Vladimír Putin se dělá, říká, my to víme. Takže to máte takový docela domácí příklad toho, jak Rusko pracuje na dezintegraci Evropské unie prostřednictvím svých lidí. Proč říkám svých lidí? Protože
Je takový novinář, který patří do Putinova novinářského půlu z listu Komsomolská pravda. Prosím, nechte se zmýlit tím názvem. Komsomolská pravda, to je největší bulvár a nejmilovanější Putinové noviny v Rusku. Takže když přišel, myslím, že to bylo na jednání OSN, kdy se setkali pan Putin a pan Zeman tam, v New Yorku, a ten pan Smirnov se jmenuje, u toho byl, tak napsal naprosto nadšený tweet. A přichází za panem Putinem pan Miloš Zeman, prezident České republiky. To je náš člověk. Tak můžeme ještě nějaký dotaz? Tak jo. Můžeme. Díky moc, dobrý večer. Já bych se zeptal, počul bych malinko jinam, a to směrem k Turecku. A chtěl bych se ta z vás... Já jsem moc mluvil, to neumím. Ale furt se to týká Ruska. Osobně, máte strach, nebo myslíte, že je nějaká šance, že dojde ke třetí světové válce, vzhledem na tom stavu? Vážený kolego, třetí světovou válku prožívám ve svém, a teď jako bez legrace, jo, ve svých myšlenkách, pocitech a bohužel i už i podvědomí od věku nějakých 4 let. A teď jako se nedělám legrace, skutečně. Protože za mého dětství to bylo neustále, ani nějak strašení, to bylo furt takové vzduchu. Jo, a děti jsou zvlášť citlivé, takže s tou myšlenkou, že zítra může být válka a všechno se zničí, tak bohužel jsem prožil celé své dětství, ale možná i dospívání. Nakonec toho nic nebylo a já to zkrátím. V této chvíli může jedna z těch verzí, proč Putin stáhl vojska ze Syrie, je, že nechtěl jít do otevřeného konfliktu s Tureckem, který by tu možnost pak vyvolal. Takže aniž bych tady dělal si nároky na to, že vám odpovím naprosto přesně, to stejně nikdo neví, ani Putin. Jo, takže jestli bude nebo nebude, tak pojďme se hezky potěšit, aspoň tím, že v tuto chvíli, tím, že se stáhli, tak tento konflikt zdá se byl zažehnán. Děkuji. Má ještě někdo nějaký dotaz? Jo. Promiňte, ještě jeden kabel obtěžou, to je taková věc, která je zajímavá úplně všechny a spojí to všechno. To je, co vy řeknete ohledu osobnosti Merka? Já ji neznám. Ne, já vím. Já mluvím jenom o těch politicích, které osobně znám, nezlobte se. Jo. Protože ono propojí, je to... Vše... Které můžu pozorovat, kterým rozumím, já německy bohužel neumím, takže není to na mě, opravdu ne. Děkuji. Dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se chtěl vrátit k té otázce vplyvu Ruska na rozklad Evropské unie, té propagandy a tak dále. Myslíte si, že Evropská unie se nestává k tomuto moc laxně, že by měla nějak proaktivnější voči tomu oponovat, a teda Evropská unie i NATO, keď takýto enormní tlak na ní Rusko vyvíjí, že jako by se mala zachovat? Lebo jsou také tendenci alebo také názory, že by se mala správať trochu viac agresivnější a viac se proti tomu bránit. Rozumím. To jsem slyšel vždycky v Americe, to je taková formulka, ale já teď řeknu naprosto jako opravdu bez jakékoliv rovně, that's a great question. Takže Evropská unie a NATO, to bych rozdělil. NATO, a to můžete vidět i z otevřených zdrojů, dělá určitá opatření. A myslím si, že v tomto smyslu není možné mluvit o laxnosti. Ale tady přesně, jak kolega říkal, tady je třeba zachovávat tu hranici, která je velice jemná, pohyblivá a velice nebezpečná. Protože zase, když máte co dělat s partnerem, který je paranoik, tak je těžké u něj nevyvolovat další záchvat. Nicméně, když vám už nad váma má nějakou sekiru, jo? Anebo velký nůž, no, tak musíte se bránit. A teď zkuste zachovat
tu rovnováhu. Takže to je momentálně úkol na to a myslím si, že tam jsou ty věci minimálně v běhu. Co se týče Evropské unie, to je mnohem horší, protože Evropská unie je také tvořena některými zeměmi, v nichž politické elity by se raději dohodly s tím Putinem. Maďarsko. Kdyby u nás byl prezidentský systém, to by byly věci. Ale naštěstí není. Takže to by bylo i u nás. Pan Fico tento manévroval, víte sám, že jo, sledujete to určitě. Neuvěřitelně manévroval. Dokonce snad jeden den říkal Rusko, Rusko a zároveň Ukrajině dával reverzem ten plyn. Jo. Dobrý politik. Pan Orbán, není o čem mluvit. Strašně zajímavé procesy jsou v Polsku. Tam sice ta rusofobie je šílená. Ministr obrany říká, že ten strašlivý případ s tím letadlem to byl teroristický akt a tak dále. Na druhou stranu, kdo nám tady teď tak hezky rozkládá prostor středoevropský spolu s Orbánem? No, Kaczyński, který se nemá žádnou funkci, skoro jako tanks, jako pink. Jo, takže taky nám to rozkládají hezky. No a pak ještě tam vidím jednu věc, respektive dvě věci, možná tři, když mě to napadne. Ale to je takové členění, které mě napadlo teď, takže samozřejmě není nějak vůbec závazné. Zaprvé jsou to naši milí levičáci, a takové opravdu levičáci, o kterých člověk neví, jestli jsou to levičáci, nebo jsou to lidé, kteří svého času byli zaháčkovaní Kremlem a teď se oživili. Jo, takže ti nám ještě furt hájí nějakou spolupráci z levicových pozic s Ruskem, které je tak drsné a vůbec nelevicové, že to nedává žádný smysl a smysl to dává zároveň, protože pracují pro někoho. Ať už ochotně, nebo z blbosti, nebo z nějakých jiných pohnutek. To je první část. A ti lidé jsou nejenom v Evropském parlamentu, ale jsou i mezi některými činiteli Evropské komise. Ačkoliv nevypadají tak až tak jako jasně a výrazně. Nicméně to levý část by tam je někde v genech. A že s Ruskem není třeba vůbec jako mít nějaké špatné vztahy. Pak je tam ještě jedna část lidí, kteří chtějí dělat biznis. No tak co? Dohodneme se. Dohodneme se nakonec, proč ne sféry vlivu? No a co? Ježišmarja, tak se Česko. Pojďte si na to Česko. Tak Česko je to dobrý. A tak nějaké jiné země. A je to Česko, teda nebýt toho Sobotky, tak už dáme. Co? Proč? Tak chtějí k Rusku, tak ať jdou. No. A třetí část, to jsou lidé, a těch se bojím nejvíc, upřímně řečeno. Protože to jsou lidé, kteří mají úplně jinou mentalitu opačnou než ti první, ti levičáci, nebo aspoň něco se za levičáky vydávají. A to jsou lidé, kteří umějí počítat jenom peníze. Takže Putin je jeden z nejbohatších lidí na světě? Je nebo není? Je. Máme my nějaké prachy? Jejda, máme. Dohodneme se na této bázi? No samozřejmě, že ano. A tyhle ty všechny ostatní, chudý, méně chudý, střední třídu, vidíš, ale to jsou takové namakačenkové, které nic neumí, ničeho v životě nedosáhne, my velcí kluci se dohodneme. Takže toto všechno tam je přítomno. A nevím, jestli to smím říct, já to řeknu. A dneska jsem zase četl od kolegy, který je v té komisi, která má pracovat vlastně na tom, na odkrývání těchto lží, a které se perfektně snaží. To je ta EAC, ta skupina, která dělá pod paní Mogherininovou. No oni pracují s ruskými zdroji, že jo? Je to tak. A teď si představte, že vy máte notebook a na notebooku máte jenom latinská písmenka. A je potřebujete napsat něco v ruštině. Já jsem si nějak už jako zvykl, že já jsem si dal takzvané fonetickou klávesnici a je to úplně blbý, ale nějak už umím. Jo. Ale oni ještě neumí. Evropská unie je velká. A oni požádali o nálepky. Víte, jak se to dělalo? Na nálepky s azbukou. A Evropská unie
ty nálepky nemá, mít nebude, ani nemůže. Já mu pravdě to jedno. Dobrý den. Já jsem volala, jestli asi se trochu jsem rozčílená, tak jestli mě budete rozumět. Určitě budu. Jo. Když tak se vrátím do roštiny. No, pokusím se česky. Takže, já zásadně nesouhlasím s tím, že říkáte prezident Kopenhagen. Já jsem moc omlouval, když máte ten celý laborát, tak to bude možná povědět. Ne, laborát ne. Akademik je ten paslík. Akademik a je ten paslík? To jste říkal. Jaký akademik? Akademici uváděl jste, že nějaký akademici tam se dovolí chovat jako ten paslíci. Ne, já to musím hned odpnout. Já nerad slyším, když se překrucuje, co jsem řekl. No to jste říkal. To je prosím pěkně, možná to nevíte, to jsou Cimmermanovci. Znáte Cimmermanovci? No samozřejmě. Já jenom se zeptám. Myslíte, jaký bude výsledek po této reakci? Oni budou se chovat více slušně ke vládě, nebo naopak bude více zradikalizovat? Kdo? Otázka. Studenti, co jsou teďka na plynářce, budou se potom Já mám takový zvyk, že nemluvím cizím jménem, takže studenti, ať se rozhodli se sami, jo? Ani vy, ani já nebudeme mít. Můžeme hlasovat. Uvidíme to třeba na dalším pohodu. Někde další na Albertově, někde bude házet nějaké třeba vejce, rečeno. Buďte tak hodná, položte otázku. A... Prosím, já nemám rád provokatéry, takže já sám jsem provokatér a ještě největší, tak prosím. Já jsem vlastně chtěla položit otázku další. Tak prosím. Potom jsem ještě slyšela takový příklad, že někdo natáčel, jak nějaké dítě bylo uměle zabito ve Slovensku. Neuměle zabito. Paní byla vlastně herkyně. Herkyně to byla herečka. Herečka. No. No, já se zeptám, víte o tom, že v Danicku za poslední... Prosím pěkně, šlo o město Slaviansk a buďte tak hodná a nezásobujte mě, prosím, tady jde na výbor, jak vás to nezobe každý den. Prosím vás, dejte mi ten mluvit, já mám fakta a čísla. Jaká fakta? Za dobu přiměří v Daněcku. Já jsem mluvil o Daněcku, buďte tak hodná. Mluvil jsem o přímo Slavianského zabitého pasečka. Já vám nebudu mluvit, protože to není možné. Byla postavena aleje malých andělů. Víte, a to není natačeno. Já vás nechci poslouchat, buďte tak hodná. Takže zeptám, čtete parlamentní listy? Ne, ježišmarja, ještě poslouchat. Nečtete parlamentní listy? Dobře. Takhle vypadá, že bych četl parlamentní listy. No vy jako správní publicista můžete porovnávat... Ani, já odpad opravdu ještě. No, dobře. A víte, za co bylo vlastně zavřena Savčenka? Byl to současný dobře. Buďte tak hodná. Já se Buďte tak hodná. Buďte tak hodná. Já vím, že se budete bránit. Já se budete bránit. Já se budete bránit. Já jsem byla zavřena při hloupění golfového klubu a za to vlastně, že byla... Pani, prosím vás, já vás teď přeruším. Až budete mít dvě přednášku, jo? Tak pojďte sem a všechno to vám řekněte, jo? Ne, nechte mikrofon. Nechte mikrofon, ať mluví. Vy jste přišel s vlastně přednášku. Ještě jednou, paní, prosím pěkně. Vy jste přišel s vlastně přednášku. Ne. Příště, jak budete mít dvě přednášku. Ne, to není přednáška. To je jenom... Není, to je to, co jste říkal vy. Já jsem akorát z toho dělala malé výpisky. Já jsem o žádném Doněcku. Žádný věc tam neexistuje. Tam opravdu zabijí děti den na den. A ani je malých andělů, děti zabitých. Ne ruská armáda, ale ukrajinská armáda opravdu existuje. Podívejte se na stránky... Čeho, parlamentní listu, že? Ne, svobodné listy, parlamentní listy. Prosím tě, já opravdu odpadu. Pravda ruská a tak dále. Pravda ruská? Ano. Vy jako správný... Pane Bože, kdybyste si bych věděl, tak byste mě pokřižoval. Od jedné strany. To znamená, že vy čtete pořád jednou to samé? Ne. A nečtete zprávy z jiné strany? Já nemůžu číst a odpad, paní. Jak může vládě šlít správný názor, když vlastně neporovnává různý názory? Paši, buďte tak hodná. Existuje
to, o čem jsem celou dobu mluvil. Já vám moc děkuji, že jste opravdu vynikajícím, zářným příkladem toho. Já jsem zase vás neobjednal, ne? Prosím, pěšte, ne. Jo, ale vy jste mnou ukázala, jak vypadá takový člověk. Děkuji vám. To už taky dobrý. A co můj vlak, prosím, pěkně? Auto. Dobrý den. Já jsem jenom chtěl takovou kratičkou věc. Tady, jak to paní nakousla, že si myslím, že spousta lidí se domnívá, že pokud by lidé měli číst prameny z více zdrojů, že mezi ty zdroje patří i vyložené lži a nějaké věci, a že mezi těmi lžmi a mezi tou pravdou, že se to vlastně nějak zprůměruje a to bude ten správný názor asi, kteří podle té paní by si měli ty studenti dneška dnes. Ale jako myslím si, že lidé by měli mít hlavu trošku otevřenější a měli by rozlišovat vlastně zdroje, z kterých čerpají. A v momentě, kdy vidí, že ty zdroje vlastně otiskují vyloženě nesmysly nebo lži nebo manipulace a přesto vlastně ty zdroje tady nabízí, tak že možná bude lepší, když to pak zkusí někde na nějakém jiném meetingu, kde vlastně potřebí jim více sluchu. Jenom taková... Já jenom, když si dovolíte dvě poznámky. Za prvé, paní, já ještě jednou děkuji. Uvedla takovou ilustraci k mé přednášce, nechtěnou, ale vítanou. Za prvé. Za druhé, nikomu nemůžeme nic zakazovat. Akorát ty výsledky jsou takové, jak paní tady demonstruje. Takhle dopadá člověk, který čte ty parlamentní listy ostatní. Tady měl někdo dotaz a já jsem teď zapomněla, kdo. Já nemám ani tak dotaz. Já spíš k tomu vašemu vlaku, já potom jdu kolem nádraží, tak jestli chcete, můžu vás omluvit. Rozuměl jsem, omlouvám se. Že pojedu kolem nádraží teď, takže jestli chcete, můžu vás omluvit. Já mám pocit, že bych nějakého toho směl mít tam pan Marek, tak děkuji moc. Tady asi další nabídka. Děkuji, když se to na válka nebude. Ne, já bych se ještě k tomu navázal, tamhle kolega ti říkal, že paní by měla možná se sejít na jiném meetingu a trošku bych navázal k tomu, jak vlastně, když jsme se bavili o tom, jak vzdělávat toho běžného voliče, není právě tohleto přesně situace, která by měla nějakým způsobem rozvinout diskuzi? Ne, nezvolte se ne. Paní je přesvědčena o své pravdě, je duchem v Novorusku. Prosím, proč ne? V Novorusku sice všichni dávno tiskově neexistuje, ale paní v tom žije. Já je v tom nechám svobodně žít. Děkuji. Tak, když už není dotaz, já vidím, že na mě pan rektor pobrkává. Já přidám telefon. No, já mám pocit, že jsme byli svědky nesmírně zajímavého výkladu a velmi zajímavé a inspirující diskuse i s tou závěrečnou etidou, která se tady odehrála. A ta jenom ilustruje vlastně složitost té celé situace a složitost toho uspořádání, toho, co bytost potřebujeme kultivovat. A to je demokracie, to je život ve svobodné společnosti. Jak se honem v tu chvíli zachovat? Abych byl nejradši skočil po tom mikrofonu, ale vlastně jsem si to musel zakázat, poněvadž paní kolegyně má skutečně, jak pan Mitrofanov sdělil, má na to právo, aby svůj názor vyjádřila. A tak to jistě má být. A znamená to jenom, že ty naše příští kroky nebudou nikdy úplně jednoduché a že je naivní si myslet, že spějeme nějakým jednodušším zítřkům, to určitě ne. Dovolte mi, abych panu Mitrofanovovi poděkoval z celého srdce za krásný zážitek, který jsme tady měli. A abych mu také poděkoval jako chemik za jeho acidobazickou teorii v politologii. Ta se mně opravdu hodně líbí. Co jako chemik, jako biochemik, kyselina citronová,
a jedlá soda nebo soda bikarbonátové, to jsou vlastně dvě z nejdůležitějších substancí, kterými se naše věda zabývá. Tak o to je to půvabnější a vy jste, mě to nikdy nenapadlo, tak děkuji vám za to hrozně moc a budu to rád používat i při výuce. Děkuju, bylo nám s vámi hrozně dobře a já bych vám aspoň symbolicky chtěl předat univerzitní dáreček. Trochu vás zatížit na zpáteční cestu. Pane rektore, děkuji pěkně, ale nejenom vám děkuji, děkuji všem publiku a paní děkuji zvlášť, protože je to pro mě vždycky takový člověk, který nesouhlasí. Ale nás nesouhlasí trošku kultivovaně, víte. Položit otázku a trpaslíky mě nemůžete urazit, paní. Mě urazí jenom lidi, kterých si vážím. Takže v podstatě o trpaslících mluvit už nebudeme, uzavřeme to a budeme přátelé. Takže děkuji pěkně všem, hezký večer a shledanou. Děkujeme.